Hi, my name is Hermine Hayes-Klein. It's such a pleasure to join you all today. Do you want to, shall we? We can start. Sentence by sentence? How do you want to do it? I think we can start right away. Do you want to say Should I introduce myself? Yes. A little bit perhaps? Chcete ještě něco o ní vědět? O Hermine? Ještě víc detailů? Okay, please. I'm a lawyer. I'm an American lawyer. Jsem americká právnička. And I've advocated for women's rights my whole career, about 22 years. A advokuju pro ženská práva už asi 22 let celou svou kariéru. And for the last 12, that has involved advocating for women's rights in pregnancy and childbirth. A posledních 12 let advokuje pro ženská práva během těhotenství a porodu. From 2007 to 2012, I lived in the Netherlands. Od 2007 do 2012 žila v Nizozemí, where I had both of my babies in the Dutch birth system. Kde porodila obě své děti v tom nizozemském systému porodní. While teaching law at the Hague University and directing a research center for reproductive rights. A v Hágu učila právo a taky vedla Centrum pro reprodukční právo. And from 2012 to 2017, I organized 6 international conferences on human rights in childbirth. Od 2012 do 2017 organizovala 6 mezinárodních konferencí na téma porodu a lidských práv žen. In The Hague, Strasbourg, Belgium, America, South Africa and India. V těchto místech. So, and in the process I got to learn a lot about what women are experiencing in different systems of care. Takže vlastně zažila různé systémy péče a co vlastně, jaký vliv to na ženy má v těchto různých systémech péče. And I learned that women's human rights are being violated in pregnancy and childbirth pretty much everywhere. A že lidská práva žen během těhotenství a porodu jsou vlastně porušována úplně všude. So that's the focus of my advocacy now, and my law practice involves half bringing lawsuits for injuries experienced after consent violations in childbirth. A to, co vlastně teďka dělá, jsou porušování lidských práv po té, co ženy měly nějaký informovaný souhlas, ale i přesto byla jejich práva nějak porušena, takže nás se zabývá těmito případy. And half defending and advocating for midwives and access to midwifery care. To byla část její praxe a taky teď advokuje pro porodní asistentky, které se setkávají taky s nějakými případy, kdy je někdo z něčeho obviní. And so I'm here today to talk with you about the rights at stake in pregnancy and childbirth and how they can be realized within a maternal health system. Takže teď se podíváme na lidská práva během těhotenství a porodu a co vlastně, jak můžeme lépe chránit a pečovat o lidská práva během těhotenství a porodu. And so before we talk about the human rights, it's worth thinking about what is the goal of any maternal health system. Takže než se vůbec zaměříme na ta lidská práva, tak jaký je vůbec cíl jakékoliv péče, poskytování péče během těhotenství a porodu? Co je vůbec tím cílem? Proč to děláme? Is the goal to serve and help a pregnant woman to birth her baby in as healthy a way as possible and come out healthy herself? Je cílem to, abychom té těhotné ženě pomohli a aby ona vlastně sama vyšla z toho zdravá? Or is the only goal to deliver a baby who was alive immediately after the birth? A nebo je jediným cílem to, aby to dítě, které je porozené, bylo zdravé? And this relates to the question of what do we think childbirth is? A to nás vede k otázce, co vlastně porod je. There are 2 basic models of childbirth. Jsou 2 základní modely porodu. You could say that the first is the midwifery model of care and the second is the medical model of care. Ten první je model založený na péči porodních asistentek a ten druhý je medicínský porod nebo model péče. So is childbirth a normal physiological event with the potential to become a medical pathological event? Je porod normální fyziologickou událostí, kde je nějaký jako možnost, že by se stala patologickou situací, která vyžaduje nějakou medicínskou intervenci? Or is it a pathological event by definition that is only survived through medical intervention and management? A nebo je to patologická situace per se, kterou lze přežít pouze díky tomu medicínskému managementu a intervencím? This is a choice that every society gets to make. Tohle je volba, kterou dělá každá společnost. So the Dutch, for example,
maintained a midwifery model of care frame of what childbirth is. Například v Nizozemí tam se udržel ten model té péče vedené porodními asistentkami. They were the only Western developed nation that never moved healthy birth into the hospital. Jsou to jediný národ v takzvaném rozvinutém západním světě, který nikdy porod nepřesunul zcela do nemocničního prostředí. And throughout the 20th century, they maintained the idea that birth is a normal physiological event with the potential to become a medical event. A v průběhu 20. století vlastně zůstali věrní té ideji, že porod je normální fyziologický proces, který má údajem nějaká možnost, že se stane medicínskou událostí, která potřebuje nějakou intervenci medicínskou. And as a normal physiological event, they conceived that it belonged in the home. A jakožto normální fyziologický proces je to něco, co patří do prostředí domova. And they always had better outcomes in the United States. A vždycky měli lepší výsledky než Spojené státy. Which kind of explodes the story that childbirth is so dangerous and things happen so quickly that it is only survived through starting care in the hospital. Což vlastně vyrušuje, jako exploduje, to znamená vyrušuje, anuluje to, že porod je něco, co jedině může být jako s tím zacházeno v nemocničním prostředí a jedině tak se to dá přežít. In the Netherlands, care was led by a midwife. A v Nizozemí péče byla vedena porodními asistentkami. In service of the individual needs of the birthing woman. A bylo to jako služba těm ženám, které jsou těhotné a rodí. Meanwhile, in the same decade, a zatím ve Spojených státech během téže dekády, this is how the United States framed childbirth. Tohle je, jak ve Spojených státech se viděl porod. As a pathological event that is only survived through medical management. Jakožto patologická událost, kterou můžeme přežít pouze tím, že nás někdo bude intervenovat medicínsky. It was incredible for me when I was in my 20s to read a book about the history of birth. Když ve 20. letech mého života jsem si přečetla knihu, která se zabývá právě historií porodu. And to learn that all of the images I had grown up seeing of childbirth, a že vlastně všechny ty obrazy, které jsem byla zvyklá vidět, když jsem vyrůstala, of the baby being slapped to breathe, že plácali to dítě, aby se vůbec nadechlo, of the baby being put in the nursery, že to dítě dali úplně někam do odděleného oddělení, were based on a whole generation of women who gave birth under general anesthesia. Tak to byla tam celá generace žen, která byla pod celkovou anestezí. It was amazing to learn that babies should not need to get slapped to breathe. Bylo úžasné se vlastně dozvědět, že vůbec nemusíme plácat děti proto, aby začaly dýchat. And that the only reason that they were slapped was because the anesthesia that was given to the woman went into the baby. A že vlastně ten hlavní důvod byl, že oni byli taky pod tou anestezí, takže měli pomalejší rozjezd. And so when you look at this picture, ask yourself, where is the woman? Takže když se podíváte na obrázek, tak kde je vlastně ta žena? Who's birthing this baby? Kdo rodí toto dítě? Presumably she's this lump under the covers. Se předpokládá, že tam leží někde před těmi přikrývadly. Her head under the hands of the anesthesiologist. A hlava pod rukama toho anesteziologa. And this was the model of obstetrics that got exported all over the world. A tento model porodnictví se vyvezl do celého světa. Midwives were eliminated from American maternity care because they had no place within this model. Midwives byly z tohoto obrazu úplně eliminovány, protože tam pro ně nebylo místo. Because there was no space for childbirth to be a normal physiological event. Protože nebylo vůbec místo pro to, aby ten porod byl normální fyziologickou událostí. In the 1970s, a man named Frederick Leboyer published a book called Birth Without Violence. V 70. letech Frederick Leboyer publikoval knihu Porod bez násilí. He was a doctor talking to other doctors saying, look what we're doing to the baby. On byl lékař mluvící k jiným lékařům a říkal, podívejte se, co děláme těm dětem. Saying, there's more than one path to a live baby and a live mother. A tvrdil, že je více způsobů, jak se dostat k živé matce, k živému dítěti. And are we even noticing what we're doing to the babies in the process? A všímáme si vůbec, co tomu dítěti v průběhu toho procesu děláme. When you look at the picture, the men are smiling without a clue. A když se podíváme na ten obrázek, tak
the men are smiling without a clue. Jo, ti muži se smějí, aniž by vůbec měli ponětí o tom, co se děje. Pardon, já se chci jen ujistit. Slyšíte mě dobře? To audio je dobré, jo? Okay. And the woman looks like there might be a little distress in her eyebrows. A ta žena vypadá, že možná trošku stahuje obočí, že možná není úplně v pohodě. But she feels she needs to smile. Ale cítí jako takový nucení, že by se měla smát. She is in no position to protect her baby. She's in the opposition? She is in no position to be able to protect her baby. Vůbec jako není v pozici, kdyby vůbec mohla mít moc to dítě nějak ochraňovat, své dítě. And so again, gets the question, who birthed this baby? A tak je tady opět vystává otázka, kdo vlastně porodil toto dítě. This is how we're delivering babies now, despite his book. Tak i přes navzdory této knize je to vlastně způsob, jakým dnes rodíme děti. Anthropologists who write about birth point out that birth is more than anything a cultural ritual of initiation. Antropologové porodu, antropoložky hlavně porodu tvrdí, že porod je víc než cokoliv jiného rituál, iniciační rituál. And so for every culture you can ask yourself, what are the values into which this mother and this baby are being initiated? Takže se můžeme zeptat v každé kultuře, co je vlastně to za svět a co je to za model, skrze který my zasvěcujeme a do čeho vlastně zasvěcujeme tu matku a to dítě. Do čeho je zasvěcujeme, iniciujeme. The medical anthropologist Robbie Davis Floyd has argued that the values into which we initiate babies through our modes of birth is technocracy. A Robbie Davis Floyd, což je slavná antropoložka porodu a medicínská antropoložka, tvrdí, že ty hodnoty, do kterých my zasvěcujeme, iniciujeme to dítě a vlastně i tu matku, jsou technokratické hodnoty. The more technological, the better. Čím technologičtější, tím lepší. And that safety comes from technology. A bezpečí, dojem bezpečí přichází z technologie. Where is the mother? Ale kde je ta matka? Who birthed this baby? Kdo toto dítě vlastně porodil? Even vaginal birth can look like surgery. A dokonce i vaginální porod může vypadat jako chirurgická operace. What is the price that women have to pay to access the safety that medical technology can provide? Co je ta cena, kterou ženy musí zaplatit za to, že se dostanou k tomu, k té iluzi vlastně kolikrát toho bezpečí, které poskytuje ta technologie? Where does she have to go psychologically to get through that situation? Kam až se psychologicky musí dostat, aby byla schopna projít takovou situací? Is anybody in this room sensitive to this mother's perspective? Je někdo v této místnosti, kdo je nějak jako citlivý, kdo bere v úvahu perspektivu té ženy, rodící? Unless you see midwife model of care in real action, you don't know that it can be different. Dokud nevidíte přímo v akci komunitní porodní asistentku nebo vůbec jako porodní asistentku, která vlastně vede fyziologický porod, tak vás nenapadne, že by to mohlo být jinak. The midwife model of care, when it is able to be in effect, puts the woman at the center of care. Ten midwifery model péče, založený na péči porodních asistentek, klade ženu do centra té péče. But I think it's worth asking whether women in your system would need to leave the hospital to access this kind of care. A stojí za to se zeptat, jestli ženy, aby dosáhly in order to access this kind of care. Aha, ale je otázka, jestli ženy, aby dosáhly na takovou péči, musí opustit tu nemocnici, porodnici. Jinými slovy, je možné, aby se jim taková péče dostala v porodnicích, nemocnicích u nás? This is what birth can be like for the baby. Tak to porod může vypadat pro dítě. How often do you see babies look like this right after the birth? Jak často se vám stane, že vidíte děti takto vypadat hned po porodu? This baby didn't cry until 30 minutes after he was born. Toto děťátko neplakalo až do 30. minuty po porodu. When he left the warm water. Poté, co opustil teplou vodu. His cord was intact until it stopped pulsing. Jeho pupečník, vůbec se ho nikdo nedotkl, než opravdu přestal pulzovat.
and nobody had to ask anybody if that was allowed. A nikdo se nikomu nemusel ptát, jestli to je povoleno. This is an article in Atlantic magazine. The most scientific birth is often the least technological birth. A tady toto je článek z časopisu Atlantic, že nejvědečtější porod je často ten nejméně technologický. And what that references is that the most scientific birth is going to recognize hormonal physiology of childbirth. A ten nejvědečtější porod vždycky bude brát v úvahu hormonální hladiny v průběhu porodu. The most scientific birth understands that childbirth is a hormonal physiological process. Nejvědečtější porod nebo přístup k porodu vždycky bude brát v úvahu to, že hormonální hladiny jsou důležité pro to, aby se dítě v pohodě narodilo. Powered by oxytocin. Že to je řízeno oxytocinem. And adrenaline blocks oxytocin. A adrenalin samozřejmě blokuje produkci oxytocinu. So if a maternal model of care wants to optimize outcomes, takže pokud máme nějaký maternal model of care, a maternity care system, jo, pokud máme model péče v rámci porodního systému, který chce toto vzít v úvahu, it's going to optimize to increase the likelihood of a healthy birth, a bude chtít vlastně zvýšit tu pravděpodobnost toho zdravého porodu, but have the technology available if it is needed. Bude mít technologii k dispozici pouze pokud je to třeba. To increase the likelihood for the physiological birth, you have to understand and support the hormonal needs of the mother, and that means supporting her emotional needs. Abychom podpořili fyziologický průběh porodu, tak musíme abychom podpořili, to znamená produkci oxytocinu, tak vždycky musíme podpořit i emocionální potřeby té ženy. And so therefore, unless and until pathology arises, takže dokud se neobjeví patologie, you're going to have a soothing, calm, peaceful, loving environment. Budete mít sklidňující, uklidňující, míromilovné, mírotvorné prostředí pro tu ženu. And we have to ask ourselves again, what is the goal? A opět se musíme tady zeptat, co je naším cílem? Is there no difference if the baby comes out like this? Opravdu není žádný rozdíl mezi tím, like jestli přijde na svět dítě takto, jako jsme viděli na té obrázku předtím, nebo takto plačící, nervní, traumatizované. Do we call that difference a soft difference? Do we recognize that as a health difference? Myslíme si, že to je jako jemný rozdíl, soft, tady odkazuje na soft skills, že to je něco jemného, anebo je to opravdu hard difference. Je to důležité, signifikantní, podstatné. And is there no difference if the woman is treated like this? A tam opravdu není žádný rozdíl mezi tím, jestli se ženou se nachází takto, or if the woman is treated like this? A nebo takto. Do we care? Zajímá nás to? The 1990s were the first time that anybody recognized any human rights at stake in pregnancy and childbirth. V 90. letech 20. století to byla jako první doba, kdy vůbec se začalo brát v úvahu, že existují nějaká lidská práva během těhotenství a porodu. And at that time, the Millennium Development Goals recognized that women have a human right to survive childbirth. A tady tohle Millennium Development Goal, to znamená rozvojový cíl 5 tisíciletí, tak to uznalo this Millennium Development Goal 5 uznal it recognized the human rights of women to survive, že mají ženy vlastně lidská práva na to přežít ten porod. Uznali ta práva vůbec. Because in some countries there was an assumption childbirth is deadly, so women and babies die. Takže v některých zemích jsou takové jako předpoklady nebo východiska, že porod je smrtelný a když žena zemře, without investing resources toward preventing preventable mortality. A že může zemřít, aniž by se investovaly zdroje do toho, aby se tomu zabránilo. To znamená, aby to vedlo ke snížení té mateřské mortality. And so the United Nations acknowledged that women have a human right to access skilled care. Takže vlastně tady došlo k uznání toho, že ženy mají právo na přístup k odborné péči. And to access emergency medical services. A k přístupu k emergency
Jo, emergency je, když se stane akutní péči. But then, how would we go about achieving this goal? Ale jak toho dosáhneme, tohoto cíle? For the 20 years after 1990, tak zhruba 20 let po těch 90. letech nebo 1990, the international community pursued the reduction of mortality without recognizing any of the other human rights at stake in pregnancy and childbirth. Could you say that again? The international community mezinárodní komunita tried to reduce se pokoušela snížit mateřskou úmrtnost in ways that failed to recognize a takovým způsobem, že to vlastně neuznali the full spectrum of human rights at stake. Plné spektrum těch práv, které jsou vlastně ve hře. The result that many systems developed essentially cesarean section assembly line care. Takže vlastně to vedlo k tomu, že mnoho systémů rozvinulo císařský řez, to ústilo v císařský řez a je to jako assembly line, to znamená like a factory. Ano, pásová výroba, děkuji. To je jako pásová výroba v továrně vedoucí v konečné instanci k císařskému řezu. In many parts of the developing world, systems of care were developed that with C-section rates that range from 50% to 75% to 100%. A v mnoha částech rozvojového světa jsou vlastně části, kde výskyt císařského řezu je od 50% po 75 až po 100 třeba. Vlastně zvláště v těch bohatších klinikách. And with the explosion of the cesarean section, a tím vlastně došlo k výbuchu výskytu císařského řezu, came a lot of studies trying to understand why. Takže se začaly budovat studie, které se zabývaly tou příčinou, proč tomu tak je. First, the obstetricians claim we're doing all these cesarean sections because it's what the women want. A nejdříve říkali porodníci, že to děláme protože to je to, co ty ženy chtějí. So they studied that by doing things like following the women and the doctors around the hospital wards and listening to the conversations. Takže vlastně to je hlavně antropologická práce, že následovali ty ženy napříč těmi porodnicemi a poslouchali jejich rozhovory s těmi porodníky. And the studies consistently showed that the cesarean section pandemic is not happening by maternal choice. A vlastně se přišlo na to, že ta pandemie toho císařského řezu není proto, že by si to ty ženy přály. The only group of women who prefer cesarean section for delivery, the studies show, are obstetricians. A jediní vlastně, kdo tohle opravdu upřednostňovali jako volbu, tak byli hlavně ti porodníci. The vast majority of women who go into hospitals for birth don't mind a C-section if they need one, but they don't want one if they don't need one. A naprostá většina těch žen, které jdou porodit do porodnic, tak si preferují, nebo je to jejich volba vůbec ten císařský řez, pokud se objeví situace, kdy ji budou potřebovat, ale pokud ji nepotřebují, tak císařský řez nechtějí. And they trust their providers to truthfully guide them through the difference. A věří, mají důvěru ke své porodníky, že je pravdivě a upřímně tím procesem reprodukčním, vlastně porodním a těhotenským provedou. Doctors also said it's fear of liability that makes us do it. A doktoři taky říkají, že it's a fear of liability, že se bojí odpovědnosti za ten porodní proces, bojí se převzít odpovědnost. Studies have shown that and shown that it is not in fact fear of liability. Ale vlastně podle studií vyplývá, že to není, že by se báli odpovědnosti. But that instead the three primary drivers of the use of cesarean section. Ale ty primární 3 důvody, které vlastně řídí to, že ten nástup toho císařského řezu a jeho šíření, are financial incentives. Jsou finanční důvody. Time convenience incentives. Je to pro ně časově výhodné. And straight up provider preference. A to, že ti poskytovatelé péče to prostě upřednostňují. Že to umí. Je to bezpečné pro ně. This is the way that I prefer to deliver the baby. To je způsob, jakým já upřednostňuji prostě porodit, dostat na svět to dítě. In the United States, one study showed a variation in the cesarean section rate between hospitals of 7 to 70%. Ta variabilita výskytu císařského řezu v různých US porodnicích je od 7 do 70%. And they looked into the question of is it the differences of the women coming to the hospitals? A je to způsobeno rozdíly mezi ženami, které přijdou do těch porodnic?
And they found no, it's not the differences of the women, it is the preferences of the providers and the cultures of the different hospitals. A opět jim vyšlo, že to není těmi ženami, ale opravdu preferencemi těch porodníků a kulturou péče různých porodnic. You have a similar phenomenon here in the variability of your episiotomy rate. A podobně to máte s výskytem epiziotomie a s tou variabilitou výskytu epiziotomie napříč českými porodnicemi. Be skeptical of claims that the difference is that some women at this more women at this hospital need to be cut than at this hospital. Vůbec nedověřujte tomu, že v některých nemocnicích jsou takové ženy, které epiziotomii potřebují více než v jiných porodnicích. The difference comes down to provider preference and how we do it around here. Opravdu ten výskyt se týká hlavně toho, jaké preference mají porodníci a jak jsou zvyklí v té porodnici takhle se chovat, jaké mají rutinní procesy. And studies all over the world have found much higher rates in the use of cesarean in for-profit hospitals or for-profit institutions than in not-for-profit institutions. A samozřejmě studie potvrzují to, že je preference císařských řezů v porodnicích, které jsou založeny pro-profit, to znamená pro zisk, než ty, které jsou třeba vedené státem. And even if the doctors are not personally incentivized to do more, if they're paid the same for C-section or vaginal birth. A pokud jsou lékaři placeni úplně stejné částky za vaginální porod a císařské řezy, they can still face pressure from their hospital to do more surgeries. I tak mohou ještě čelit nějakému nátlaku své porodnice, aby dělali více chirurgických operací, to znamená císařských řezů. And nobody has suggested that these incentives are operating at a conscious level. A vůbec tady nikdo netvrdí, že tohle je vědomý proces, nebo zcela vědomý proces. Rather that they unconsciously affect the provider's perception of what is right, what is best, and ultimately what is safe. Ale spíš tady dochází k nějakému podvědomému subliminálnímu ovlivňování těch poskytovatelů péče ohledně toho, co je lepší a co je nejlepší v poskytování péče. The thing is, women are never told, I want to give you a C-section because it's Friday night, or it's a holiday, or it's just the way I like to deliver babies. Samozřejmě, že oni to ženám neříkají, takže já vám chci dát císařský řez, protože je pátek, nebo protože mám před prázdninama, nebo je před svátky, nebo prostě to je způsob, jakým já preferuju rodit děti. They are almost always told, we want to give you a C-section because it's safer for your baby. Oni vlastně skoro vždycky říkají, my vám chceme dát císařský řez, protože to je bezpečnější pro vás a pro vaše dítě. No, is it safer for you or for the baby? Usually it's safer, they're told it's safer for the baby. For the baby, ano, tam třeba ani ne pro ní, prostě pro to dítě. If they are told anything at all. Jestli jim vůbec něco řeknu. But survival is not the only human right that women have. Ale přežití vůbec není to jediné právo, které ženy mají. And the decades since 1990, the global community have recognized that women's rights are human rights because women are human too. A vlastně v 90. letech se uznalo, že ženská práva jsou lidská práva a že ženy mají právo. Some of the human rights that are at stake in pregnancy and childbirth are the right to equality and equal treatment. Některá ta práva, která jsou, o která se jedná v průběhu porodu a těhotenství, tak jsou právo pro rovné zacházení, the right to dignity, právo na důstojnost, the right to privacy, which means the right to make personal decisions in accordance with your own values. Právo na soukromí, což vlastně obnáší i to, že se můžete rozhodovat podle svých osobních hodnot. The right to autonomy, which means you own your body and nobody gets to touch it without your permission. Právo na autonomii, což obnáší i to, že nikdo nemá právo se dotýkat vašeho těla, pokud vy k tomu nedáte souhlas. And the ongoing right to skilled obstetric care. A právo na zručnou porodnickou péči, odbornou porodnickou péči. The right to skilled obstetric care is worth a mention in light of spaces in which obstetricians and midwives have allowed themselves to become untrained in vaginal birth. I'm sorry, I missed the start. In many places, okay, the reason we should think about the right to skilled obstetric care. Budeme teďka se zabývat tou odbornou porodnickou péčí. Because in many places, since the cesarean section has exploded, protože v mnoha místech od toho, kdy se začal tak šíleně množit císařský řez, obstetricians in many places claim that they lack training to do vaginal birth.
V těchto místech porodníci tvrdili, že nemají trénink, nejsou učení v tom dávat nebo asistovat u normálního vaginálního porodu. For about 20 years now, they have felt free to become untrained in breech birth. Asi po 20 let teď tvrdí, že they have been trained. Untrained. Už asi 20 let tvrdí, že nejsou trénováni v tom asistovat u vaginálního porodu. And Did you say breech? Yes. Oh, thank you so much. Thank you. And so they say to women, you have to have a C-section because we're not trained in vaginal birth. A tak jim říkají těm ženám, OK, musíme vám dát císařský řez, protože nemáme trénink v tom vaginálním porodu. And in many parts of South America, where they've had 90 to 100% cesarean section rate for over a decade. A v mnoha místech, kde už cirka 10 let mají tu rate těch císařských řezů 90 až 100%. Doctors say they no longer know how to do a vaginal vertex birth. A už lékaři říkají, že už vůbec jako neví, jak to dělat, ten vaginální porod. Implicating the right to skilled obstetric care. Takže vlastně to je nedostatek toho práva na odbornou porodní péči. But the human right that translates into a legal right, ale to lidské právo, které se vlastně překládá do toho legal right, that has the most significance for women's experience of childbirth, do práva obecně, které vlastně má nějakou důležitost pro porod, is the right of informed consent and refusal, which is the law that supports the human right to autonomy. Je právo na informovaný souhlas a withdraw od vynětí vůbec jako backup, že odsouhlasení, že vy přestanete souhlasit s čím jste do této chvíle souhlasili. With informed consent and withdraw the informed consent and? I think what I said was the law with the most power to effectuate change is informed consent, and what is informed consent? It is the right of autonomy put into law. Jo, a to, co vlastně je hlavní složkou toho informovaného souhlasu, je právo na autonomii, které se stane součástí zákona. The law of informed consent is very clear and it is the same everywhere. Ten zákon ohledně informovaného souhlasu je velice jasný a je stejný všude. Because it is based on universal bioethics. Protože je postaven na univerzální bioetice. And these bioethics were developed and written down in the late 1800s. Ty zákony bioetické se vyvinuly in the late 1800s, už koncem 19. století. As medical technology developed and the medical profession gained power, tak jak se vyvíjela medicínská profese a získávaly víc a víc moci, it became necessary to make clear that just because a patient goes to a doctor for care does not mean the doctor can make decisions for the patient. Takže bylo vlastně důležité, aby se udělalo naprosto jasné že já jakožto pacient jdu za nějakým odborníkem, aby mě dal nějakou péči, tak to neznamená, že ten odborník má právo vykonávat za mě nějaká rozhodnutí. The doctor's training and the midwife's training and expertise in medicine does not give the doctor or the midwife authority to make decisions for the patient. Ta expertíza, ta odbornost, kterou jak porodní asistentky, tak lékaři získávají v průběhu svého tréninku a svého učení, jim nedává žádnou autoritu, je nějak neopravňuje k tomu, aby vykonávali rozhodnutí za své pacienty, nebo ty ženy, o které se starají, což nejsou pacientky. The provider's training and expertise gives them the authority to offer their services within their scope of practice in a way that is non-negligent and respects their patient's rights. Takže ta jejich expertíza neboli odbornost jim dává právo na to vykonávat, vlastně jsou jako poradní orgán v rámci té expertízy, kterou mají. That was too long, sorry. Yes. Their expertise gives them the authority to offer their services. Yes, takže jim to dává přesně tu autoritu nabízet své služby. In a way that is not negligent. Způsobem, který vlastně nezanedbává tu péči. And in a way that upholds their patient's rights. A taky způsobem, který vlastně nezanedbává ta práva a respektuje práva těch pacientů. And again, law and bioethics has laid out clearly for providers how to do that. Ten bioetický zákon stanovuje naprosto jasně, jakým způsobem to dělat. Before anything is done to a patient,
Než cokoliv vůbec na tom pacientovi nebo pacientovi provedeme, nebo na něm uděláme, the doctor or the midwife, doktor, lékař nebo porodní asistentka, has to look that person in the eyes, se té osobě musí podívat do očí and explain what they want to do or what they are proposing. A vysvětlit, co budou dělat, anebo s čím se teď potýkají. Explain why they are proposing it. What about the clinical situation? A vysvětlit, proč nabízejí, co to je za situace odborně, ve které se nachází. Provide accurate information regarding the risks and benefits of that treatment. A musí taky uvést negativa a klady, přínosy, které pro ně ten daný treatment bude mít. And also provide information about the alternatives to that treatment. A taky poskytnout informace o alternativách tady toho treatmentu. Including the option of doing nothing. A včetně možnosti nic nedělat. And the risks and benefits of the other options. A jaké jsou rizika a přínosy taky těchto jiných možností. They have to explain this in a language the patient can understand. Musí to vysvětlit jazykem, kterým ten pacient, pacientka nebo ta osoba, která o nich je, rozumí. And that does not just mean that you have to get a translator. A to neznamená, že jenom musíte dostat překladatelku. It means you have to explain it to the educational level of the patient. Musíte to taky vysvětlit způsobem, kterému ten dotyčná bude rozumět, to znamená, který bude odpovídat jejich vzdělání. You have to explain it in a language they can understand so that they can make the decision. Musíte to tím pádem vysvětlit jazykem, kterému oni budou rozumět, a to nejenom jako ve smyslu je to čeština nebo angličtina, ale právě i ten jazyk odpovídající jejich úrovni vzdělání. Schopnosti rozumět. Your training should give you the ability to explain what you want to do in simple terms. Váš trénink, vaše expertíza, vaše vzdělání by vám vlastně mělo dát možnosti to vysvětlit jednoduchým, srozumitelným jazykem. Your training does not give you the legal authority to say, I'm the expert here, so I'll decide. Vaše expertíza vám nedává právo na to říct, já jsem tady ta autorita, ten odborník a já teďka tím pádem mám právo o vás rozhodovat. The first prong of this process should be accurate, objective information. Úplně to nejdůležitější na tom by mělo být, že to je objektivní objective information. Yeah. The second prong can be that you can give your subjective advice. To druhé, co je na tom důležité, je, že by měla být, že jim můžete dát subjektivní radu. But then you must support the patient in making their decision, and that includes the decision to go against your advice. A pak vlastně byste měli podpořit toho pacienta, pacientku v tom, aby si vytvořili své vlastní rozhodnutí, a to může jít i proti vaší radě. Může být v nesouhlasu s vaší radou. The provider's commitment to informed consent is only ever tested when the patient asks questions or make decisions that make the provider uncomfortable. Sorry, could you say it again? You can only say that you provide informed consent. Vy poskytujete informovaný souhlas, if you are in a situation where the patient asks questions or make decisions that make you uncomfortable. Kdy vlastně ten pacient může pokládat otázky, i které vás z nich se můžete cítit nepohodlně. Můžete se cítit nepohodlně. And you respect that they get to make the decision, not you. A vy respektujete to, že oni jsou tam, aby udělali to rozhodnutí, ne vy. Even if their decision makes you uncomfortable. I přesto, že rozhodnutí toho člověka způsobí, že vy nebudete s tím úplně souhlasit a nebudete se cítit v tom pohodlí. Because patients get to make decisions for reasons that include their own values, their own perspective, and their own situation outside the hospital. Protože lidé vykonávají rozhodnutí na základě svých hodnot a situací, které nesouvisí, jsou externí té situaci v té nemocnici. And the law of informed consent has always understood a zákon o informovaném souhlasu vždycky nějak bere v úvahu, that medical decision making is not so complex that regular people cannot make their own medical decisions. Že to medicínské rozhodnutí není tak komplikované, aby lidé nebyli schopni o sobě sami rozhodovat. But ask yourself, if you have seen childbirth happen in a hospital space, ale teď se zeptejte sami sebe, pokud jste viděli porod v nemocničním prostředí, how much would change in that room if before anything was done to her, each step of the way, before anything was put in the IV, before anybody even thought about cutting an episiotomy or using a forceps or a vacuum, someone took the time to look her in her eyes,
give her the information and ask her permission. Co by se v té místnosti, kde se ten porod udával, změnilo, kdyby předtím, než vy uděláte IV, že jí vstříknete něco do žíly, nebo epiziotomii, nebo vacuum extraktor použijete, tak když byste se jí podívali do očí a zeptali se jí, vysvětlili, co vlastně, v jaké situaci a co jí teď budete dělat a proč. How much would change if every woman were provided with respectful support for making her own decision every step of the way? Co by se změnilo, kdyby každá ženě bylo poskytnuto to poradenství ohledně toho, co se jí bude provádět na každém kroku toho procesu? How much would change if every person in that room agreed we can do nothing to this woman or her baby without her permission? Co by se změnilo, kdyby všichni v té místnosti se shodli na tom, že nebudou té ženě ani na té ženě dělat nic, s čím by ona sama nesouhlasila a na čem by se nedohodli? It would transform the space. To by totálně změnilo to prostředí. And the fact that it would transform the space tells you what you need to know about the gap between the law of informed consent and the culture of obstetrics. A tento prostředí, které by tam vzniklo, vlastně by uzavřelo tu propast, která je mezi zákonem o informovaném souhlasu a to, jak se to děje v porodnictví. The provider and the patient bring multiple analytic variables to medical decision making. Ten poskytovatel péče a ten konzument péče přináší do té situace různé proměny. They're both concerned with the clinical situation. Oběma nějakým způsobem záleží a mají své zájmy v té klinické situaci. They both want a live mother and a live baby at the end equally. Oběma stranám jde o to, aby na konci byla živá matka a živé dítě. But then we have to acknowledge that for both of them there are additional factors that affect their perception. Ale musíme si uvědomit, že u obou hrají roli další dodatečné faktory, které ovlivňují jejich vnímání věci. For the provider, the culture of the institution where they work and its resources can affect what they even think they can do. U poskytovatele péče to prostředí a vůbec zdroje, které mají k dispozici, můžou ovlivnit jeho rozhodování. Their skills and their training can affect how they have that conversation, what they feel safe to offer. Jejich dovednosti a trénink může ovlivnit to, co oni jsou schopni nabídnout. They can worry about if they are legally safe. Můžou také se obávat, zda jsou dostatečně právně zabezpečení. Economic incentives affect their perception. Zda dostanou dostatečně zaplaceno za svou práci. And their personal experiences and past trauma affect A their perception. jejich osobní zkušenost a minulá traumata, která samozřejmě je potkala. In the vast majority of medical settings, there is not a lot of recognition about trauma experienced by doctors and midwives and nurses. A obecně v tom porodnickém prostředí není jako dostatečně uznáno právě ten poslední bod, to trauma, kterým naprostá většina pracovníků a pracovníc v této oblasti prochází. You're just supposed to be tough and carry on. Prostě se jenom předpokládá, že budete drsňáčtí a pojedete dál. But if you don't resolve the trauma, it can then come out in irrational ways. Ale pokud vlastně nedojde k tomu, že by se to trauma opravdu vyřešilo, tak vlastně potom různými iracionálními způsoby se dostává na povrch, probublá. Such as terror to allow the woman to give birth the way that she wants. Například úplná hrůza z toho, že bychom povolili ženě, aby porodila způsobem, jakým ona chce. And for the mother or the birthing patient, similarly, clinical factors affect the analysis. A i pro tu matku a pro to dítě samozřejmě jsou tam další faktory, které ovlivňují tu klinickou situaci. But so also can her culture and her values. Samozřejmě i ta kultura, ze které pochází a její hodnoty. So also can her family plans. Tak samozřejmě i plány, rodinné plány, které má třeba dovolená. If she knows she wants to have 5 babies, she should look at that first cesarean very differently than if she knows she wants to have 2. Nebo taky to, jestli chce mít 5 nebo 2 děti. Já jsem tady jenom dodala s tou dovolenou, protože já jsem dělala taky výzkum v Latinské Americe a tam prostě paní chtěla císařský řez, protože chtěla jít na dovolenou. But do you hear women even ask how many babies they're going to have when they're recommended to have a C-section?
Ale v závislosti na tom, kolik žena chce mít dětí, jak by probíhalo to doporučování císařského řezu. Their postpartum support can affect their decisions. Taky postpartální podpora, postnatální podpora. For example, they had a very difficult recovery from their last cesarean. Now they know they're going to have a toddler and a newborn. They don't have a lot of support at home. They don't want to have another surgery if they don't need to. Například to, jak se léčili z posledního císařského řezu, neprobíhalo úplně ladně a oni vlastně, kdyby měli mít i další císařský řez a ještě měli mít doma další dítě, o které by se měli starat a ještě novorozeně, tak to by pro ně nebyla úplně komfortní situace. Economic incentives also can affect their analysis. Samozřejmě jejich ekonomická situace bude ovlivňovat jejich rozhodování. So can their experience and their trauma. A také jejich zkušenost a trauma. But the law only gives one of these people the power to weigh all those variables in the balance and make the decision. Sorry, can you say that? The law only gives one of these two people the power to balance the variables and make the decision. Zákon je nastavený tak, že vlastně zohledňuje pouze jednu stranu tady z těchto proměnných. Because, I want to say another word on this issue of values and risk. Tady bych ještě chtěla něco dodat k tomu, jak hodnoty ovlivňují analýzu rizika. The primary language that everybody uses to talk about what we should do in childbirth is safety. Ten úplně primární jazyk, který většinou se používá ve spojitosti s porodem, je bezpečí. But how we analyze what is safe can differ. How do we analyze? What is safe? Jak zanalyzujeme, co je bezpečí? People can have different perspective. Lidé mohou mít různé perspektivy ohledně toho, co je bezpečný. Based on their values. A v závislosti na jejich hodnotách. And what we know about counseling for C-section and obstetric values in general on risk counseling is that ohledně toho, co víme, ohledně toho, jak dochází k razení a podávání informací ohledně císařského řezu a v porodnictví, is that the focus is on short-term perinatal risk. Tak je jasné, že ten fokus, to zaměření je na krátkodobé konsekvence toho perinatálního rizika. Meaning, is the baby alive at the end of my shift? Takže to obnáší to, že dítě bude na konci živé na konci mé směny. But these are not the only risks at play. Ale tohle nejsou jediná rizika ve hře. We know that in obstetric counseling, future risks are undervalued. Víme, že ta dlouhodobá rizika jsou v porodnictví podceňována. Ask yourself, how do you hear women being counseled about the risks to their future pregnancies from this C-section? Když se zeptáte se sami sebe nebo se podíváte na svou vlastní praxi, jak dochází k té debatě s tou ženou ohledně jako budoucích rizik ohledně jeho císařského řezu vzhledem k císařským řezům, které už měla? Is there discussion of increased risk of stillbirth or miscarriage in the next pregnancy? Je tam debata ohledně zvýšeného rizika, increased risk regarding what? Stillbirth or miscarriage? Aha, že může dojít k potratu nebo i k předčasnému porodu. Do you get it? Jo. Is there counseling on placenta accreta? Nebo porodu mrtvého dítěte, je tam tady ta placenta accreta. Placenta accreta is the reason why the United States has rising maternal mortality. To je přesně ten důvod, proč ve Spojených státech roste mateřská úmrtnost. Placenta accreta. By the fourth C-section, the mother's risk of dying can rise to 7%. A předtím nebo okolo čtvrtého císařského řezu už může vzrůstat mateřská úmrtnost i pravděpodobnost na 7%. But we know that all risks to the mother are undervalued. Ale my víme, že všechna rizika té matce jsou podceňována. In my law cases, when I question doctors who pushed women into C-sections with no explanation, no discussion of risks, když vlastně v mé praxi právnické, když já vlastně zpochybňuji některá rozhodnutí doktorů, lékařů, kteří vlastně nutí ty ženy nebo tlačí je k těm císařským řezům. They will often say, "Oh no, I tell them about the risks." A oni říkají, ne, to já jim říkám o těch rizicích. And I say, "Well, what do you tell them about the risks to the mother?"
A ona se zeptá, co jim teda ale říkáte o těch rizicích, která z toho vyplývají pro ně. And they give me answers like, that's just not really my focus. A oni dají odpověď, jako no to vlastně není úplně jako to, co by mě zajímalo. To není to, na co já se zaměřuju primárně. And so in that sense, I would love to show you this little clip from my first Human Rights and Childbirth Conference in The Hague in 2020. Tady 2012. Z roku 2012 bych vám chtěla ukázat klip, kdy jsem se poprvé účastnila konference na lidská práva a porod. This is a philosopher named Alsaline Kingma. Tady to je filozofka Alison Kingma. She works at medical schools in the Netherlands and in London. Pracuje v Londýně a v Nizozemí na právnické fakultě. You know, we didn't try this before. Hopefully the audio will work. To je poprvé, co to tady budeme pouštět takhle, protože bychom měli už předchozí nějaké prezentace, ale to je poprvé, co to takhle budeme pouštět a doufám, že audio bude. Jsou to necelé 2 minuty. Science can tell us something about mortality rates, or it can tell us something about morbidity rates. But once we figure out how we value those mortality rates and those morbidity rates, can we implement a policy? One thing that I always notice and that I find worrying in that respect is when the focus is only and ever on perinatal mortality, and much of the focus in the debates these 2 days have been about that. And we can fight over and over about whether there is a 0.1 increase or an 0.4 increase or no increase or even a reduction in perinatal mortality rates in home births. But what is very rarely mentioned is the overwhelming evidence that home births are safer for mothers. Not a little bit safer, but massively so. Now, that tells us something about the values in our society, right? Those facts are there, but how we interpret those facts tells us something about how we value saving very occasionally one life of a child versus inflicting lots of harms on other people, namely the mothers of those children. It is one thing for mothers to routinely make that choice to put themselves at risk for their children, and that is always and ever an act of extreme altruism. But from a policy level, a society has a duty to value all its citizens and all its humans equally. And from that point of view, it is not at all obvious that we should always be so focused on perinatal mortality. So that's the interpretation point. V podstatě o čem toto video je, že máme se věnovat právu všech občanů a občanek a nejenom se soustředit na perinatální nebo mateřskou úmrtnost pouze a zajímat se o kvantitativní výsledky, ale opravdu se zajímat o to, jakým je a nejenom upřednostňovat děti, jakože babies a novorozeňata na úkor těch žen, ale vlastně máme se věnovat opravdu i těm ženám, ptát se jich a vést s nimi tu diskusi a chtít vědět, jak to oni vlastně chtějí, jak chtějí vůbec rodit, jaké jsou jejich preference a jejich rozhodnutí. So, different providers can perceive the risks differently. Že různí poskytovatelé péče můžou vnímat riziko různě. And different providers can have different preferences for how they like to deliver babies. A různí poskytovatelé péče budou mít různé preference ohledně toho, jak rodí děti. But does this mean that a birthing woman is going to give birth the way that whoever is standing in front of her prefers to deliver? Ale bude ta žena rodit podle toho, že kdokoliv, kdo stojí před ní, tak má nějaké své preference a ona se tomu bude muset přizpůsobovat? If you're a pregnant woman navigating a system with variability in C-section rates from 7 to 70%. Pokud jste žena, která má rodit v systému, kde je variabilita císařských řezů mezi 7 a 70%, or variability in episiotomy rates from 5 to 60%. A nebo je variabilita v epiziotomích mezi 5 a 70%. And you don't want an unnecessary episiotomy or an unnecessary C-section. A vy opravdu nechcete císařský řez nebo epiziotomii, které nejsou nutné. Your only shield is your right of informed consent and refusal. Je váš štít, jediným vaším štítem je informovaný souhlas a pak taky schopnost odstoupit od informovaného souhlasu.
Because this should mean that regardless of the preference of your provider, protože to by mělo znamenat, že bez ohledu na preferenci vašeho poskytovatele péče, every provider will provide you with accurate information about your options and the risks and benefits of your options. Vás každý poskytovatel péče vám poskytne informace o tom, jaké jsou vaše rizika a přínosy daného postupu. And you get to make the decisions about your body. A vy jste ten, kdo se bude rozhodovat o vašem těle. But is this what happens in obstetrics? Ale je to opravdu to, co se děje v porodnictví? What got me into this work back in 2010? To, co mě vlastně k této práci přivedlo v roce 2010, was when I was living in Holland and teaching law at The Hague. Byla situace, když jsem byla v Nizozemí a tam jsem učila na právnické fakultě v Hágu. And my own midwife, who attended the births of both my children at home. A moje vlastní porodní asistentka, která vlastně asistovala u obou mých porodů, obou mých dětí, domácích porodů. Got a complaint filed against her license by a doctor in a hospital. A měla takový případ, kdy si vlastně proti ní stěžoval jeden lékař v jedné porodnici. For supporting a mother to birth her twins at home. Kvůli tomu, že asistovala jedné ženě u porodu jejich dvojčat doma, u domácího porodu. And until that moment, I thought you really had a choice about where to give birth to your baby in the Netherlands. A já jsem si do té doby jsem si myslela, že opravdu člověk má možnost se rozhodnout ohledně toho, kde chce porodit své děti. Because when v Nizozemí. I had moved there 7 months pregnant. Protože já jsem se tam přestěhovala v 7. měsíci těhotenství. I called the very mainstream insurance company that came through my husband's job. A já jsem zavolala opravdu té nejmainstreamovější zdravotní pojišťovně, ke které jsem se dostala skrze zaměstnání mého muže. And I said, I'm 7 months pregnant and I just moved here. A říkám, právě jsem se tady přestěhovala a jsem v 7. měsíci. And they said, oh, are you giving birth at home or in the hospital? A oni říkali, vy chcete porodit doma nebo v nemocnici, porodnici? And I said, well, I'm having a healthy pregnancy. A já říkám, jsem zdravá. So maybe at home? Takže možná doma. Because I knew that I could consider that option as a safe option in the Netherlands. Protože jsem věděla, že v Nizozemí se to dá takto zvažovat. Because the Dutch would treat home birth as a normal choice and integrate it into their system. Jako úplně normální, zdravou, bezpečnou variantu, protože vím, že vlastně v Nizozemí to mají integrované ve svém systému porodním. So I knew if I had to go to the hospital in an emergency, the ambulance guys would be trained and equipped. Takže když by vznikla situace, kdybych náhle musela do nemocnice, takže by to bylo v pohodě a že ti lidé v té nemocnici mají vybavení pro to, aby mi pomohli. They would cooperate and work together with my midwife as a team. Jako spolupracovali by s mojí porodní asistentkou jako tým a nebyl by problém. And when I got to the hospital, I would be treated in a straightforward way. A kdybych se dostala do té porodnice, tak by mě prostě se mnou úplně v pohodě zacházeli bez problémů. There would be smooth, respectful communication between my doctor, my midwife and the doctors. Byla by tam úplně bezproblémová komunikace mezi mojí porodní asistentkou a porodnickým personálem. And I knew that all of those things make a difference to life and death. A já jsem věděla, že tady tohle je vlastně to, co je rozhodující ohledně života a smrti. Jestli jako bude ten výsledek takový život, anebo to bude smrt. What makes out of hospital birth safe is continuity of care. To, co vlastně dělá ten porod mimo zdravotnické zařízení bezpečným, je kontinuita péče. Kontinuální péče. But when my midwife got that complaint against her, ale když moje porodní asistentka vlastně proti ní byl vznesen tady tato stížnost, I thought I had a choice. Myslela jsem si, já mám možnost si vybrat. But it turns out I was allowed and she's not allowed. Ale nakonec já si můžu vybrat a ona ne. So even here in the Netherlands, we have the same confusion as in so many other places. Takže dokonce i zde v Nizozemí je taky takové zmatení jako v různých jiných místech. Confusion about who allows who to do what when it comes to the body of a birthing woman. Zmatení ve smyslu, kdo dává svolení komu k dělání čeho, když jde o tělo těhotné ženy. Nobody gets to allow me to do anything, whether I'm pregnant or not. A jde o to, že nikdo mi nedělá nic, k čemu já nedám svolení, bez ohledu na to, jestli jsem těhotná nebo ne. So I said I want to go and talk to the mother.
Tak já jsem říkala, já chci jít, já si chci promluvit s tou ženou, matkou, která vznesla tu complaint, tu stížnost. And then I heard her story. A pak jsem si vyslechla její příběh. It was her 4th pregnancy. Bylo to její 4. těhotenství. She had a master's in mathematics and was very able to read all the studies on twins. Měla magistra v matematice a přečetla si všechny možné studie o porodech dvojčat. She understood the risks and benefits of her options. Ona rozuměla rizikům a přínosům těch svých možností, které měla k dispozici. And her plan had been to give birth at the hospital. A její plán byl, že porodí v nemocnici. Vaginally. Vaginálně. Unless a situation arose that made her agree that a C-section would be a better course. Dokud by nevyvstala situace, že by si zvolila císařský řez, který vlastně by byl teda na situaci lepší. Her obstetrician agreed with this plan. A její porodník s tímto plánem souhlasil. But when she went in at 38 weeks of pregnancy, it was a different doctor on call. Ale když šla ve 38. týdnu těhotenství, tak tam byl jiný lékař, který se o ní měl starat. And the doctor said, let's schedule your C-section. A ten lékař říká, tak si tady naprogramujeme váš císařský řez. And she said, could we talk about the risks and benefits of C-section or vaginal birth in my situation? A ona říkala, mohli bychom si pohovořit o benefitech a rizicích císařského řezu v mé situaci? And the doctor said, who's the captain of the ship? A ten lékař říká, kdo je kapitánem téhle lodi? This is the number one phrase I hear out of the mouths of doctors in different languages when women are even asking a question to exercise their right of informed consent. A to je ta věta v různých jako formách, podobách, kterou já slychám od různých poskytovatelů péče na různých místech světa v momentě, kdy ta žena začne klást otázky ohledně své péče. The woman Sandra said, I'm the captain of the ship. A ta žena říká, já jsem kapitánkou této lodi. And the doctor said, I'm responsible for those babies. A ten doktor říká, já jsem zodpovědný za ty děti. She said, I'm responsible for these babies. A ona říká, já jsem odpovědná za tyto děti. And the doctor immediately moved to coercion. A ten doktor tím pádem automaticky přešel jako o level výš a začal na ní vyvíjet nátlak. Oh, you don't care if your babies die? A vy jako vám je jedno, že vaše, nebo když vaše děti zemřou? But he had given her no reason to believe that her babies would die if she gave birth vaginally. Ale on jí nedal žádný rozumný důvod pro to, aby si myslela, že by děti měly zemřít, když je vaginálně porodí. In fact, he hadn't provided her with any of the information on risks, benefits and alternatives that he had a legal obligation to provide. A vlastně jí vůbec jako neposkytl žádnou jako analýzu rizik a benefitů v jejím případě, které byl zavázán právně jí poskytnout tady tuto analýzu. Instead, he said in a voice of pride and heroism, I would cut 1,000 cesareans to save one baby. A on jí říkal vlastně takovým heroickým tónem a hrdým, že i kdyby měl zachránit jediné dítě, tak radši udělat 1000 nebo 100 císařských řezů. And so she left the hospital and she looked for a midwife willing to attend her at home. A tak teda opustila tu nemocnici a radši se hledala nějakou porodní asistentku, která by jí asistovala při domácím porodu. And that was the first time I realized that as the risk of giving birth in the hospital goes up, a to bylo poprvé, když jsem si uvědomila, že opravdu to riziko toho císařského řezu stoupá. Women are willing to accept a higher level of risk giving birth outside the hospital. A že když vlastně takže ženy potom akceptují vyšší risk of giving birth outside hospital, higher risk of giving. They're willing to accept a higher risk. Jo, radši přijmou vyšší riziko, když je na ně vyvíjen nátlak a prostě taková situace, takže radši budou rodit mimo porodnické zařízení, i když je tam pro ně třeba dojem vyššího rizika. And disrespect and abuse are salient risk factors. A disrespect a vlastně zneužívání moci jsou vlastně hlavními faktory ve hře. And this continues now. In many places, as hospital-based systems become abusive, and they are abusive when they violate the right of informed consent, more and more women and midwives are not safe to attend women outside the hospital. Women give birth alone. A vlastně teďka je ta situace v mnoha místech, kdy ta zařízení nemocniční se stávají abuzivní, vlastně zneužívají svoji moc. Takže vlastně ty porodní asistentky a ženy preferují dávat porod mimo nemocniční porodnická zařízení. That includes here in the Czech Republic. A to je i včetně tady v České republice. On Saturday I spoke with a woman. V sobotu jsem mluvila se ženou.
She told me about her first birth. She's a young woman in her late 20s. Je to žena, která je po víc než 25 let a ona mi říkala zkušenost se svým prvním porodem. She said with her first birth she was healthy, normal pregnancy. Byla zdravá, normální průběh těhotenství. But at a certain point in her labor, they came in and said, "We're giving you a C-section." Ale v určitém bodu, když rodila, tak za ní přišli a říkali, my vám dáme císařský řez. She asked why and she was ignored. A ona se zeptala, proč a vůbec jí nevěnovali pozornost. The situation was terrifying and traumatic. Ta situace byla traumatizující a hrozivá pro ní. She said afterwards she was put in a room with another woman who had been given a forced vacuum and episiotomy delivery with no consent or communication that left her mutilated. Ona byla umístěna do místnosti, kde taky byla žena, na kterou byl aplikován vacuum extraktor a taky dostala epiziotomii, aniž by o tom vůbec někdo něco řešil. And she said they spent their days together in the room they shared, crying and struggling to breastfeed their babies. A ona říkala, že tam prostě dny strávili vlastně plačící v té místnosti spolu a měli obtíže kojit své děti. She said for her second birth she gave birth at home alone. A říká, že raději už druhý porod dala doma sama, neasistovaně. And she said no one interfered and her baby was born with no injury to her baby or injury to her. Bez interference zbytečné kohokoliv a její dítě se narodilo zdravé a tak. Is this safety? Je tohle bezpečné? Je tohle bezpečí? When we look at women giving birth unassisted, když se podíváme, že ženy dávají porod neasistované, what we have to understand is that these women know that childbirth is dangerous. These women know that you can die from childbirth. Tyto ženy vědí, že vlastně můžete v důsledku porodu umřít. They know the baby can get stuck coming out. A taky vědí to, že se dítě může někde seknout, když vylízá. And yet despite this knowledge, they believe that they are safer giving birth at home alone than with any of the licensed trained professionals available to them. A i přesto si myslí a preferují rodit doma, než v doprovodu nějakého licencovaného odborníka, odbornice. And that is a reason for the professions who serve birthing women not to look at those women, but to look in the mirror. A to je vlastně i důvod pro různé poskytovatele péče, aby se neobviňovali ty ženy a nedívali se na ně, že jako něco závadného s nima, ale aby se podívali do zrcadla a udělali nějakou sebereflexi. Can women expect their human rights to be respected when they give birth in your labor ward? Když se podíváme na naše našich porodnických jednotek, můžeme očekávat, že lidská práva žen budou respektována v našich porodnických jednotkách. What happens if they try to make a decision that goes against the flow of how we do things around here? Co když se rozhodnou, že chtějí dělat věci jinak, než jak je zvykem tady u nás? What is the expression on the faces of those people serving them? Jaký je výraz tváře v momentě, kdy ti poskytovatelé péče jsou v té situaci, kdy tak to musí s ní čelit? Do they go in the other room and talk about her as a difficult patient? Jdou do další místnosti a tam si hezky pohovoří a vymění názory, jak je to obtížná pacientka? Because the women neposlušná? Because the women feel it. Protože ty ženy to samozřejmě cítí. And so when you say, well, most of the women do what they're told. A vy přijdete s tím a řeknete, no většina žen dělá, co jim řekneme, co se jim řekne. Ask yourself, what kind of space is held for women to not do what they're told? A jaký teda prostor je bezpečný, jaký vytváříme prostor pro ženy, aby mohly dělat vůbec, nebo když dělají, co se jim neřekne. Because if the women who try to make their own choices face any kind of negative repercussion, protože pokud je žena, která opravdu o sobě rozhoduje a musí čelit nějakým negativním jako důsledkům těch svých rozhodnutí, you can't say that women are freely choosing to follow your advice. Nemůžete si myslet, že ty ženy svobodně následují vaši radu, že to je jejich svobodné rozhodnutí. Now I'm aware that there is a debate within the Czech Republic about whether the doctor has the authority to make the decision for the woman and the doctor can weigh the interests of the mother and baby in the balance. A teď v České republice vím, že probíhá diskuse, now there is discussion in the Czech Republic whether the doctor can weigh, že ten doktor váží the interests of the mother, interests of the baby and decide what to do. Zájmy dítěte a zájmy té matky a rozhodovat se, co dělat. But this is only a debate about whether or not universal human rights are respected in the Czech Ale jediné, o čeho se ta debata v jádru týká, tak je to, jestli v České republice se respektují, jsou respektována lidská práva žen, nebo ne.
Because universal bioethics are clear. Protože univerzální bioetika je naprosto nerozporná. All patients have the right to make decisions about their bodies, even decisions that go against the doctor's advice, and even decisions that go against to decline medical treatment that might save a life. A protože je tady jasná ta bioetika a ta říká, že každý pacientka má právo o sobě rozhodovat bez ohledu na to, že jejich rozhodnutí může jít proti těm radám těch expertních rad, anebo i proti tomu, jak jsme zvyklí to tady dělat. Jo, a i bez ohledu na to, že to může stát život, tak je prostě jejich rozhodnutí se takto rozhodnou, že i bude riziko jejich vlastní, že rizikem bude jejich úmrtí. ACOG is the American College of Obstetricians and Gynecologists. ECO, což je asociace amerických porodníků a gynekologů. They gave this great opinion in 2016, reflecting universal bioethics and the law. Ti v roce 2016 vydali toto vyjádření ohledně bioetiky, které vlastně reflektuje tu univerzální bioetiku. Making clear that pregnancy is no exception to the general rule that patients get to make the decisions about their care. A to vlastně říká, je to uzákoněno, že těhotenství není žádnou výjimkou k tomu principu toho pacientky a jejich možnosti, respektive práva o sobě rozhodovat. There are only two exceptions to the law of informed consent. Jsou tam pouze dvě výjimky to v rámci toho zákona o informovaném souhlasu. Jeden. If the patient is unconscious. Pokud ten pacientka nejsou při vědomí. So if the patient is hit by a bus and cannot give consent, but treatment is needed to save their life, the doctor can act. Takže pokud pacientka jsou vlastně sražení autobusem a jsou bezvědomí a nemůžou dát informovaný souhlas, tak v tom případě ten doktorka mají právo jednat. But if they are conscious, they get to make the decision even in an emergency. Ale pokud jsou při vědomí, tak vlastně by měli dát ten informovaný souhlas i tady v této případě toho náhlého rizika. There is always time for a conversation if the patient is conscious. Vždy je tam čas pro nějakou i mini konverzaci, je-li ten pacientka při vědomí. You just might have to make it shorter, but you can still get the information across. Můžete to udělat velmi stručné, ale i tak můžete tu zásadní informaci k ním dostat. Here's an example. Příklad. Listen. Your baby needs to be born because your baby is in distress. Tady my potřebujeme, aby se vaše dítě narodilo, nebo je třeba, aby se vaše dítě narodilo, protože je distress, jak byste to tady přeložil? Ve stresu, The only thing preventing your baby from being born right now is really tough tissue in your perineum. Vlastně jediná věc, která nám teď brání v porození vašeho dítěte, tak je tkáň, která je velmi pevná v oblasti vašeho perinea. May I cut an episiotomy to help your baby be born? Můžu udělat epiziotomii v téhle části vašeho těla, aby se vaše dítě snadněji narodilo? That doesn't take more than 10 to 15 seconds. Tohle nezabere víc než 10 až 15 vteřin. I can't tell you how many women have said to me. Nemůžu vám říct, kolik už jsem měla žen, co mi řeklo. If they had taken 30 seconds to have a conversation with me, I would not have spent the next year crying on the floor. Pokud by strávili těch 30 vteřin tím, že by se mnou měli tady tuto mini konverzaci, pak bych další rok nebo roky nestrávila pláčem v kuchyni, na podlaze. The other exception to informed consent is if the patient is incompetent. Další výjimkou v tom informovaném souhlasu je, pokud ten pacientka je nekompetentní. And that means they have a guardian. It doesn't mean female and it doesn't mean in labor. A to neznamená, že jsou ženy, anebo že jsou těhotné, ale potom mají doprovod, který o nich rozhoduje legálně. So ACOG makes clear, a decisionally capable pregnant woman's decision to refuse treatment should be respected. Takže ten ACOG je úplně jako jasný a nerozporný. I těhotná žena o sobě může rozhodovat a pokud o sobě rozhodne, takže takový by měl být treatment. And respected doesn't mean abandoned. A respekt, to, že to budeme respektovat její rozhodnutí, neznamená, že ji opustíme. It doesn't mean now we're going to wheel you to the hospital door and kick you out of here. To neznamená, že teďka vás vyvezeme před dveře nemocnice a vykopneme vás. Let me summarize.
Takže já to se sumíruju. Well, they make a few valuable points here. They say, důležité body zde. They say it's never permissible to coerce a pregnant patient. Není nikdy přijatelné vyvíjet nátlak na těhotného člověka. And coerce means to pressure. A nátlak znamená nátlak. To do what you want them to do. Aby se dělalo to, co vy chcete. And they say not only is it ethically impermissible, a nejenom, že to je eticky nepřijatelné, but it's also medically, it's all a bad idea medically. A je to úplně blbý nápad, špatný nápad medicínský, z medicínského hlediska. Because of the reality of prognostic uncertainty, protože ta realita té prognózy a jako určitosti, and the limitations of medical knowledge, nebo jistoty a těch limitací medicínských znalostí. And those two things mean something different. A ty věci znamenají opravdu něco jiného. Prognostic uncertainty means we don't know for sure what's going to happen here. Ta prognóza a nejistota znamená, že my opravdu si nejsme úplně jistí, co se tady stane. Nemůžeme si být nikdy úplně jistí. All we can do is take the information available to us and try to make the best recommendation. My jenom, co můžeme udělat, tak se sbírat všechny možné informace, které máme k dispozici a udělat z toho na základě našeho vzdělání a tréninku nějaké doporučení. There have been many cases in the United States where the doctor calls a judge and says, "Please give me an order to force this woman into a C-section." Tam byly nějaké případy, kdy porodnický personál si přivolal na pomoc soudce, judge, aby jim pomohl vlastně tu ženu přinutit k nějakému rozhodnutí, aby mu následovala. And if you don't give me this order, the baby's going to die. A pokud mi nedáte ten soudní příkaz k tomu, aby ta žena se nějak jednala, tak to dítě zemře. The woman escapes the hospital, crossed state lines, and gives birth vaginally to a healthy baby. A ta žena utekla z té porodnice a v jiném státě dala porod živému, zdravému dítěti. That's what you call prognostic uncertainty. Prognostic uncertainty. Aha, a to znamená prognóza nejistoty. And the limitations of medical knowledge. A co se týká limitací medicínských znalostí a vědomostí, means we know what we know and we don't know what we don't know. Znamená, že víme, co víme, ale nevíme, co nevíme. So, for example, we might have an understanding of short-term risks that affected by this decision. Takže my můžeme mít nějaké vědomí toho, že jsou nějaké jako krátkodobá rizika. But we might not have full understanding of the long-term risks associated with this decision. Ale vůbec jako nerozumíme dlouhodobým rizikům, která vyplývají z toho, že děláme tak velké množství císařských řezů. I mean, so consider this again in light of what you see every day. It is never acceptable for an OB-GYN to attempt to influence patients toward a clinical decision using coercion. It's never acceptable. Tak a není nikdy přijatelné, can you please, it's never acceptable, for OB-GYN, pro porodníka, gynekologa, aby vytvářel nátlak, to try to influence patients or try to get them to make a clinical decision. Ano, k nějakému klinickému rozhodnutí. Prostě nemůže vytvářet žádný nátlak. And they list out the things you should not do. A oni vytváří seznam všech těch položek věcí, které bychom neměli dělat, toho jednání nepřípustného. No use of duress. Use of duress? Duress. I don't know how to translate that word. Your duress. Vlastně je to ano aplikace toho nátlaku. Duress means you don't get to say do what we want or you have to leave. That's duress. To znamená, že buď uděláte vyhrožování v podstatě, buď uděláte, co my chceme, anebo odejděte. And again, think about this in light of what you see every day. No manipulation. Manipulation means that you manipulate the information being provided. To znamená, že nemůžete manipulovat informace, které poskytujete. For example, only describe the benefits of the thing you want them to do and only describe the risks of the thing you don't want them to do. Takže vlastně jenom budete zdůrazňovat benefity toho, co chcete, aby dělali, a rizika toho, a budete zdůrazňovat rizika, co nechcete, aby dělali. That's manipulation and it is never acceptable. To je manipulace a je nepřijatelná. Coercion, physical force.
fyzický nátlak, fyzická síla, or threats, násilí nebo výhrušky, including threats to involve the courts or child protective services. Včetně, Child Protective Services, včetně what they did to the woman in that ECHR case. Aha, co udělali té ženě? Aha, ospod, jo? I'm sorry, I lost this sentence. Oh, it's whatever they did in that case before the ECHR where she left the hospital with her baby and they called protective services on her. Mm-hmm. Takže nemůžu zavolat v podstatě ospod kvůli tomu, že ona se svobodně rozhodne. Mm-hmm. Konovalova versus Russia, a case before the European Courts of Human Rights in 2014. Takže case tady Konovalová versus Rusko, což byl případ před Evropským soudem pro lidská práva 2014. The woman described how she went to the hospital to give birth. Žena popisovala, jak šla do nemocnice dát porodit. It was a teaching hospital. To byla fakultní nemocnice. And her labor was manipulated for teaching purposes. A porodu manipulovali pro ty tréninkové účely těch studentek. Turn it off with the morphine, turn it on with the pitocin. Turn the labor off with the morphine, turn the s labor on morfinem with the ho vlastně pitocin. vypnuli ten průběh toho porodního procesu a pak ji nadopovali oxytocinem a tím se zapli. Lots of students involved with lots of touching. Bylo tam různí studenti, kteří různě omakávali, obmatávali. The only description we have of her experience comes from the court's opinion. Takže jediný popis toho případu máme, který court's opinion, že je to vlastně názor toho soudu. But we can have a clue about what she experienced. Ale můžeme si jako představit do určité míry, čím ona si prošla. By the fact that she sued not only for the violation of informed consent, a na základě toho, že ona vlastně přišla se žalobou nejenom proti tomu informovanému souhlasu, but also for violation of her right to freedom from torture. Ale taky to, že vlastně bylo ohroženo a porušeno její právo na svobodu bez mučení. The court did not know what to do with her torture claim. Ten soud si vůbec jako nedokázal poradit, co dělat s tou její žalobou na svobodu bez mučení. But it affirmed that her right of informed consent had been violated. A jenom prostě zahrnuli to, že její právo na informovaný souhlas bylo porušeno. And it made clear, a bylo jasné, ten soud, podle soudu bylo jasné, that birthing women maintain the right of informed consent as a human right. Že žena má právo na informovaný souhlas jakožto základní lidské právo. And they quoted a whole bunch of treaties to which the Czech Republic is a signatory. A they called it? Quoted. Jo, a citovali různé smlouvy mezinárodní, jejich signatářem je i Česká republika. As I said, the law is based on universal bioethics. Jak jsem říkala, ten zákon je postavený na univerzální bioetice. Which is why the law always reflects this same process. Na základě to je taky důvod, proč ten proces vlastně vždycky následuje stejný. Proč ten zákon následuje vždy stejný proces? An intervention can only be carried out after the person has given free informed consent. Ta intervence lékařská může následovat pouze tehdy, pokud ten pacient nebo klientka dali souhlas na základě dali informovaný souhlas. So before you touch them or their baby, takže než se dotknete jich nebo jejich dítěte, they have to be provided appropriate information as to why, the purpose. Musíte jim poskytnout informaci, která je relevantní, proč se jim něco dělá nebo proč se jich máte dotýkat. As well as its consequences and risks. Stejně jako ty důsledky, které to pro ně bude mít, rizika i benefity. The person involved may freely withdraw consent at any time. Ta osoba, které se to týká, může kdykoliv vlastně přestat souhlasit s informovaným souhlasem nebo může stáhnout ten souhlas, který někdy dala s tím daným postupem. In this case, the hospital had said, we didn't have to get informed consent because she signed the form on admission. A v tomhle případě ta porodnice říkala, že my jsme nemuseli jí dát nějaký formulář informovaného souhlasu, protože ona už předtím nějaký jiný formulář podepsala.
And the court made clear that's not how informed consent works. Když vstoupila do té nemocnice a ten soud říkal, ale tohle není způsob, jakým informovaný souhlas funguje. To say you get to do whatever you want to them after they sign the form on admission. Pokud, abyste měli možnost dělat cokoliv, co vlastně pokládáte za nutné poté, co ta osoba podepíše formulář při přijetí, přijímací formulář, is to say that the women who enter your hospital leave their rights at the door when they enter. Znamená, pokud vy takhle se chováte, tak to znamená, že vy prostě jednáte, jako kdyby ta žena se vzdala všech svých práv vstupem do té porodnice. You have the right to make decisions about your body all the time. Vy máte právo rozhodovat o svém těle po celou dobu. So for example, you can go out with a guy and you can be making out with him. Takže vy třeba můžete jít z nemocnice s nějakým týpkem a můžete si s ním dát schůzku. And you can say, stop, I'm done. A může tam docházet k nějakým jako sexuálním aktivitám a potom v jakékoliv fázi vy můžete říct konec, nepokračuju. He has to stop. He can't say, you started making out with me. A on musí přestat, a ne, že bude říkat, ty mě tady jako nějak svádíš a ty si tam vlastně, kdo tady se mnou třeba nějaké sexuální aktivity. So it is in healthcare. A přesně tak je to i v poskytování péče, zdravotnické péče. If a woman opens her mouth to ask questions or say no, pokud žena otevře ústa a začne se ptát, má nějaké otázky a s něčím nesouhlasí, she must be respected regardless of what she said earlier or what she signed earlier. Musí být respektovaná bez ohledu na to, co předtím podepsala nebo co předtím řekla. This is universal human rights. Tady to jsou univerzální lidská práva. If there's any confusion at your hospital about whether women get informed consent after they sign the form, the only confusion is about whether you respect human rights at your hospital. Jestli je tady nějaké zmatení ohledně toho, jak se chovat k ženě, pokud podepsala nějaký formulář nebo informovaný souhlas, tak je to jenom zmatení ohledně toho, jestli ve vaší porodniční nemocnici se respektují lidská práva, nebo ne. So also the court in this case quoted the Convention for the Elimination of Discrimination Against Women, to which Czech Republic is also a signatory. Takže tady, could you please repeat that again? They also quoted CEDAW. Takže Czechia is a signatory. Ano, tady citovali také CEDAW, neboli konvenci pro eliminaci diskriminaci proti ženám, nebo jo. And it just reinforces that women's human right, that women are human and they also have the same human rights as everybody else. To vlastně jenom jako nás posiluje ve vědomí toho, že i ženy jsou lidi a že mají taky prostě svá práva. And that state signatories like the Czech Republic have an obligation to make sure that women's human rights are protected. A že vlastně i ten stát se musí ujistit, že jsou respektována i lidská práva žen a ochraňována. And that should mean that all Czech law ensures that every pregnant woman has the right to be fully informed in the process we just described and to make free decisions. A že vlastně i ten stát ve státních zařízeních se to zajistíme, aby ty ženy byly plně informovány a mají vlastně právo podepisovat informované souhlasy a vlastně i v momentě, kdy podepíší něco, ale i pak vlastně jednají a ten odepřou, jako kdyby přestanou souhlasit s tím, co podepsali, tak mají právo to dělat. I know it's a lot of words. But this is another case that came down in 2015 that really changed practice in the United Kingdom around informed consent. Tak to je další případ, který byl vydaný v roce 2015 a změnil praktiky v United Kingdom, ve Spojeném království. And in this case actually the woman knew that the baby was going to be big. A tady v tomto případě žena věděla, že to dítě, které se má narodit, bude velké. And she asked for a C-section. A řekla si o císařský řez. And the doctor said no, you should give birth vaginally and made the decision for her. A ten lékař řekl, ne, vy byste měla rodit vaginálně a udělal za ně to rozhodnutí. And the baby got stuck with a shoulder dystocia. A tam došlo k dystokii ramínek a to dítě jako se zaseklo. And she sued for the violation of consent. A ona ho zažalovala za porušení jejího práva na informovaný souhlas. And the court affirmed everything we've just been reading. A ten soud vlastně vynesl všechno, co jsme si tady teď četli.
They say the doctor may recommend a particular option which they believe to be best for the patient, but they must not put pressure on the patient to accept their advice. A jediné, co ten lékař měl právo udělat, bylo vydat že nějaká doporučení, ale vůbec jako neměl právo vykonávat jakýkoliv nátlak směrem k nějakému rozhodnutí za tu ženu. Ask yourself, what would that look like? Jak by to vypadalo, zeptejte se sami sebe. And ask yourself, are you being trained in how to do that? Máte vy nějaký trénink ohledně toho, jak zacházet s takovými situacemi? That in itself would be a worthy discussion topic at the end of this. Tohle samotné téma by bylo zajímavé k diskusi. The patient gets to weigh the benefits, risks, and burdens, as well as any non-clinical issues that are relevant to them. A to je ten pacientka, která vlastně, nebo klientka, která má zvažovat, vlastně si udělat tu analýzu rizik a přínosů a vůbec jako té tíhy, kterou to pro ní může obnášet. And the last 2-3 words. As well as any non-clinical issues relevant to the patient. Stejně tak všechny non-klinické aspekty a témata, která to pro ní obnáší. Courts always affirm that the reason we have informed consent is so that patients can make decisions in accordance with their own values. A podle toho rozhodnutí soudu vždy mají pacienti právo vykonávat rozhodnutí na základě svých hodnot a kulturních hodnot. Which may not be the provider's values. Což nemusí korespondovat s hodnotami toho poskytovatele péče. But the patient decides. Ale pacient jsou ti, kdo rozhodují. And so this language from this case was also interesting. Takže i tady tento případ a vůbec to, jak to bylo formulováno, zajímavé. The judge said in this day and age, we are not only concerned about risks to the baby. Ten soudce říkal, že v současné době nás nezajímají pouze rizika, která vyplývají z nějakého treatmentu vůči matce a dítěti. We are also concerned about risks to the mother. Takže nejen dítěti, ale dokonce nás dneska i zajímají rizika pro tu matku. One of the problems in this case was that the focus was on the baby without also taking into account the mother. A vlastně jedna z věcí tady byla, že dříve se zvažovala pouze rizika vzhledem k dítěti, ale nebrala se k tomu ta matka. This case has changed the way informed consent is done in England in the last 8 years. Tento případ změnil způsob, jakým se provádí informovaný souhlas v Anglii za posledních 8 let. Shortly after this case, the National Health Service hired the consumer-led organization Birthrights. Krátce po tomto případu NHS, National Health Services, si objednali who did they order? Birthrights UK. Birthrights UK, což je organizace, která stojí za práva uživatelů péče. To come in and teach their providers how to do informed consent properly. Aby vlastně přišli do jejich zařízení a tam poskytovatelé péče informovali ohledně toho, jak se vlastně s tím jak ten informovaný souhlas vlastně dělá. You could say that since the 1990s there has been expanding global awareness of the full range of human rights at stake in childbirth. Můžeme říct, že od těch 90. letech se docházelo k expanzi znalostí ohledně toho, co obnáší plné celé spektrum lidských práv i při těhotenství a porodu. With more and more women speaking up all over the world about abuse that they experience when they are birthing their babies. A zatímco na celém světě se zvedají hlasy žen, je jich víc a víc, které vlastně promluvají o tom, jak špatně s nimi bylo zacházeno v průběhu těhotenství a porodu. When the issue first started to get studied, it was called disrespect and abuse or mistreatment of women. Úplně nejdřív, když se tato témata začala studovat, tak vlastně se nazývala disrespect a zneužití. Or mistreatment. Nebo špatné zacházení. Zneužití moci, bych chtěla říct, a špatné zacházení. And these were the names given by policy people. Ale to byly názvy, které vlastně vzcházely od těch politiků a od těch lidí, co sepisovali ty zákony a ty regule. Then around 2009, 10, 11,
A pak okolo 2009, 10, 11 women's groups in Latin America created a new name for what they were experiencing in childbirth. Ženy v Latinské Americe vlastně vytvořily jméno pro to, co zažívali při porodech. They called it violencia obstetrica. A nazvali to violencia obstetrica. Or obstetric violence. Neboli obstetric violence, porodnické násilí. And they passed new laws in a whole bunch of nations with 80 to 100% C-section rates. A vznikly nové zákony na základě toho, a i zvláště jako v zemích, kde byly třeba 80 až 100% rates těch císařských řezů. To jsme se už bavili o tom, že v Latinské Americe jsou zvláště ta soukromá porodnická zařízení, kde je situace taková. To try to forbid the abuse of women during childbirth. Aby zabránili tomu zneužívání žen a jejich práv, disrespektování vlastně lidských práv žen při porodech. And the fact that they felt they had to pass new laws tells us a lot about whether they believed the existing law of informed consent would be upheld. A to, že vlastně vytvořili tento nový zákon, nám říká hodně o tom, nakolik vůbec věřili těm zákonům s tím informovaným souhlasem, které do té doby nějak byly. And so in the decade or so since these laws were passed, takže v rámci desetiletí, cirka 10 let poté, co tyto zákony vznikly a vešly v platnost, this concept has been picked up all over the world. Byl tento koncept, začali se mu věnovat a lidé po celém světě. At first it was rejected as very rude. A začali mu věnovat pozornost a ze začátku všichni odmítali jako velice nezdvořilý. And then it started to be written about and acknowledged by the World Health Organization and United Nations. Až pak, dokud byl uznán WHO, World Health Organization a United Nations a Spojenými národy. And then in law review articles. And then in law review. A pak v různých law journals. A pak v různých časopisech odborných věnujících se právu. And within the last 18 months now in courts. A pak za posledních 18 měsíců i dokonce dochází k jejich aktivní aplikaci těchto zákonů u soudu při soudních řízeních. And this concept is used to describe not only individual encounters, but even more than that, structural or institutional frameworks around childbirth that are discriminatory or violent toward women. A to, co tento koncept zohledňuje, tak nejsou jenom případy nějakých individuálních zneužití lidských práv nebo disrespektu k lidským právům, ale vlastně strukturní či strukturální a institucionální struktury, které umožňují tady tento disrespekt a zneužívání lidských práv. Because indeed many of the individual forms of violence that can occur are actually a result of the expectations of the institution. Protože spousta těch případů, individuálních případů těch zneužití a vlastně disrespektu vůči těm lidským právům jsou důsledky nějakých očekávání institucionálních, nějaké té kultury, která má ta instituce. And essentially it is the doing of all the things that were forbidden by that ACOG slide. A nakonec jsou to i praktikování různých procesů a věcí a úkonů, které vlastně jako ta asociace porodníků a gynekologů americká zakázala. What is the injury caused by obstetric violence? Co je to za zranění, děkuji, které vzniká v důsledku porodnického násilí? It can certainly cause physical injury and death. Samozřejmě je to fyzické injury, zranění a smrt. Děkuji. But the most common outcome is trauma. Ale ten nejčastější výsledek nebo důsledek toho je trauma. And understand, the vast majority of women will not talk about being traumatized while they are still at the hospital after giving birth. A samozřejmě naprostá většina žen nebude hovořit o tom, že jsou traumatizované, zatímco jsou stále v nemocnici. Instead, they will smile and they will thank their providers. A místo toho se budou usmívat a poskytovatelům péči děkovat. Because by that point they're just keeping their heads down and trying to get out of there. Protože prostě jenom drží hlavu dolů a co nejrychleji se snaží se z toho zařízení dostat.
And they're focused on their baby. A samozřejmě jejím hlavním zaměřením je jejich dítě. But it often comes out later. Ale co se stane později? The words that I hear most often from women who are traumatized, the most common word is helpless. To úplně nejčastější, co slyším od žen, to slovo je bezmoc. And it's not just bezmocná, že jsem byla bezmocná. It's not just helpless at the moment something is being done to them. A nejenom v momentě, kdy se na nich něco páchá. It's helpless at the moment that they're trying to make a decision. Ale taky v momentě, kdy se vůbec snaží dojít k nějakému rozhodnutí ohledně své péče. Or to understand what is happening and why. Nebo se snaží vůbec porozumět tomu, co se a proč děje. I hear many grown women sobbing. Spousta žen prostě vzliká. Strong women who are lawyers and doctors themselves. Silné ženy, právničky, lékařky sami. When they talk about the moment that they were trying to understand why they were being induced, for example. Když se snaží porozumět tomu, proč vlastně byly indukovány. Where they were being told, no, the baby's fine. It's just our very strong recommendation. A když jim říkají lidi, ne, to dítě je v pohodě, ale my bychom vám to velice doporučovali, tento postup. And when they asked, is there any other option? A když se zeptají, jestli je nějaká jiná možnost? And they're told, it's just our very strong recommendation. A oni řeknou, to je prostě silně doporučujeme to takto udělat. We have an emerging understanding of postpartum mental health as a health outcome. Postupně víc a víc rozumíme postpartum mentálním duševnímu zdraví po porodu, těm tématům, která s tímto souvisí, že se tím víc a víc zabýváme. One of the leading causes of maternal mortality is suicide. A jeden z hlavních důsledků v rámci mateřské úmrtnosti je jeden z hlavních teď už mi začíná vypínat trochu mozek. Je sebevraždy, děkuji. Prostě to hlavní číslo, které to vede, jsou sebevraždy. I've talked with women who were so traumatized by the consent violations they experienced during childbirth that they were suicidal. Mluvila jsem se ženami, které už měly sebevražedné i tendence. Now, could you please again cut it into shorter bits and pieces? Thank you. I've talked to many women who were suicidal because of consent violations during hodně žen, se kterými hovořila, tak vlastně měly sebevražedné intence kvůli tomu, že jejich informovaný souhlas byl prostě broken. Even though they love their baby and they love their partner. A milují své dítě nebo děti a svého partnera. And maybe we shouldn't be so surprised by this if we think about the importance of consent when it comes to women's reproductive organs. A vlastně bychom tím neměli být tak překvapeni v momentě, když se dostaneme k přemýšlení o ženských orgánech a reprodukčních orgánech. If you follow the story of Larry Nassar in the United States, pokud jste nějak se k vám dostala ten příběh nebo kauza s Larrym Nassarem, he was a gym coach put in prison when many women came forward about experiences of zneužíval ženy v USA, byl to trenér nebo masér, který vlastně zneužíval ženy, sportovkyně v momentě, kdy jim jako dával nějakou péči. Where they described him touching their vaginas. Když oni popisovali, že vlastně se dotýkal vagíny bez jejich souhlasu. And many of these women had this experience, say, at 15 or 16 years old. A mnohé z těchto žen měly tuto zkušenost, když jim bylo 15-16 let. And they described being suicidal for decades afterwards. A vlastně pak popisovali, že měli sebevražedné tendence i 10 let potom ještě. And even though I've worked in issues around women's consent on our bodies my whole career, a i když jsem vlastně pracovala v těchto tématech ohledně informovaného souhlasu celou svou kariéru a pracuji, even I looked at that and was like, really? You're going to kill yourself over a man touching your vagina 25 years ago? A jsem si říkala, opravdu, jako fakt se chceš zabít kvůli tomu, že se někdo před 25 lety dotýkal tvé vagíny bez tvého souhlasu? And the answer is yes. That's how much consent means to women when it comes to their vaginas.
A ta odpověď je ano, prostě to je to, co ten souhlas znamená pro ženy v momentě, kdy jde o části jejich těla a když se někdo nepovoleně dotýká jejich vagíny. And so a critical aspect of caring for birthing women A tak ten kritický aspekt, co se týká péče o ženy rodící, is that many of them have experienced sexual assault or childhood sexual abuse before they come into your care. je to, že spousta z nich už zažila nějaké sexuální násilí předtím, než se dostanou do vaší péče. So what do those women need from you? A tak co je to, co ty ženy od vás vlastně potřebují? They need to know that nobody's going to touch them without their permission. Potřebují si být jisté, že se jich nikdo bez jejich souhlasu nebude dotýkat a nebude se jich dotýkat bez jejich souhlasu. And if somebody comes in and jams a vacuum into their vagina without saying anything to them, A když jako někdo přijde a vecpe jim do vagíny vacuum extraktor bez jejich souhlasu, they're at serious risk of coming out traumatized. tak je to ještě další riziko pro to, aby byly ještě víc traumatizované. What the studies on maternal trauma show A to, co nám ukazují studie mateřského traumatu, is that what makes the difference in whether women come out of birth traumatized or satisfied je to, co je ten hlavní rozdíl mezi tím, jestli ženy vyjdou z té porodní zkušenosti traumatizované a nebo ne. It's not about mode of delivery or whether there was an emergency. Vůbec nejde o to, jaký byl způsob toho porodu, nebo jestli tam byl nějaký jako emergentní případ. Nějaký. It's about whether whatever would happened, they were in control. Jde spíš o to, že cokoliv se stalo, tak měli přehled o tom, co se děje a mohli o tom rozhodovat. And control doesn't mean in control of nature. Takže měli nějakou kontrolu a to neznamená ta kontrola, že to be in control of what? It doesn't mean in control of nature because of Jo, že nechtěli kontrolovat ten porod, protože víme všichni, že porod nelze kontrolovat, protože to je jako mít kontrolu nad přirozenými nebo přírodními procesy a to nejde. It means they were recognized as the captain of the ship. Ale jde o to, že bylo uznáno, že oni jsou kapitánkami té lodi, že oni jsou těmi, kdo rozhoduje. A to je respektováno. I'll try to go quickly so we can get to a discussion. This is a case that came out of the Supreme Court of Puerto Rico last fall. Tady už půjdu trochu rychleji. Tady tohle je rozhodnutí soudu z Puerto Rica 2022. It was a case vrchního nejvyššího soudu. The obstetrician induced labor at 36 weeks because he was going on vacation. Ten porodník indukoval porod ve 36 týdnech, protože chtěl jít na dovolenou. Again, nobody was openly violent toward anybody. Nikdo nebyl otevřeně násilný vůči nikomu. It was all done with a smile, time to deliver your baby. Všechno se dělo s úsměvem na tváři, je čas porodit vaše dítě. He used 100 mg of misoprostol. Použil 100 mg misoprostolu. And the baby died. A to dítě zemřelo. And so the case that came to the Supreme Court of Puerto Rico was about the hospital's responsibility. Takže ten případ, který se dostal k nejvyššímu soudu v Puerto Riku, se týkal odpovědnosti té instituce. And the court said the hospital was responsible because it failed to have protocols to protect informed consent. A on říkal, ten soud, rozhodnutí bylo takové, že za to může ta instituce, protože neměla formuláře ohledně informovaného souhlasu. And appropriate induction. A ohledně indukce, která je opravdu ospravedlněná. And so the Chief Justice of the Supreme Court, Maite Oronos Rodriguez, a tady ten vrchní soudce Maite Oronos Rodriguez, nebo soudkyně, is it a female or male? Female. Female, je to žena. And she quoted every study that exists on obstetric violence. A ona citovala všechny možné studie, které se týkají porodnického násilí. And she said, if you just look at this as a medical malpractice case, you're going to miss the point. Pokud se na to podíváte jako na případ malpractice, špatná praxe, tak se to překládá, jo? Případ špatné praxe, tak úplně vám nedochází, čeho se to týká. This is an issue of gender-based discrimination. Tohle se týká genderové diskriminace. She said coerced medical procedures in childbirth are a form of gender-based violence. Could you coerced medical procedures? Yeah, could you repeat the whole sentence? Oh yeah, coerced medical procedures in childbirth. Takže ty vynucené nebo vnucované medicínské praktiky při porodu. And its origins are traceable to how women are perceived and perceive themselves in a patriarchal society.
To všechno vlastně lze napojit na to, jak jsou ženy vnímány a jak sami sebe vnímají v patriarchálních společnostech. To všechno má s tím souvislost, že to je vlastně genderové násilí. And so it's worth pausing to reflect on what that means. A tak se podívejme na to, co to znamená. The way women are treated about childbirth reflects their general status in society. Způsob, jakým se ženami zachází při porodech, je vlastně obrazem toho, jaký mají status ve společnosti. For a lot of human history, women's ability to produce life was treated as sacred. Když se podíváme na to, jak se zacházelo se ženami a jejich schopností porodit nový život, tak byla pokládána napříč historií v různých společnostech jako posvátná. And God was conceived of as female. A když se uvažovalo o Bohu, tak se o ní uvažovalo jako o ženském rodě. And so it's worth considering even the choice to conceive of childbirth as a curse or a blessing, or as pain or pleasure. Takže vlastně stojí za to se zamyslet nad tím, jestli vůbec uvažujeme o porodu jako o požehnání, anebo když byl curse, tak byl kletba. Jako kletbě, o něčem špatném, anebo jako požehnání, curse or blessing, or pleasure or pain. Jo, anebo něco, co souvisí a je založeno na bolesti, anebo to může být i potěšení. Only through midwifery care in settings where midwives can really do midwifery care. Pouze v místech, kde opravdu máme péči poskytovanou na základě porodními asistentkami, have we rediscovered in the last 50 years some basic truths about childbirth. Jsme za posledních 50 let měli možnost znovu objevit, jaká je opravdová povaha vlastně tomu porodu. Pouze v prostředích, kde porod je doprovázen porodními asistentkami. For example, that how the woman feels during childbirth affects how it goes. Například to, jak se žena cítí, má vliv na to, jaký je průběh porodního procesu. To je ale překvapivé, že? That it doesn't even have to be painful. Ani to nemusí bolet. In a way, the most significant legal distinctions between civilizations over history has been whether they pass property down the mother line or down the father line. Significant. Different legal difference. Aha, ty základní rozdíly v právu z hlediska přístupu k ženám se například objevuje, jestli se majetek dědil po patrilineárních strukturách anebo matrilineárních strukturách. And what we know from anthropological accounts of matrilineal societies, a co víme z antropologických důkazů nebo výzkumů z těch matrilineárních společností? These are societies where the child is cared for by the mother's house. To jsou takové společnosti, kde se o dítě pečuje nebo kde je o dítě pečováno v tom domě, kde se žena narodila a tam zůstala. And women are free to be who they want to be with sexually. A ženy mají svobodu si vybrat a být s kýmkoliv, s kým chtějí sexuálně. And what's curious, if you dig into those accounts, even Christopher Columbus's log of coming to the Caribbean and meeting the matrilineal native people. A i například Krištof Kolumbus, když do Karibiku přistál, zabloudil a tam viděl ty kmeny, vlastně ty ženy z těch místních kmenů. He, for example, reported the women do what they want with their bodies, they're with a partner as long as they want, and they give birth without pain in the ocean. Tak říkal, že ženy si můžou vybrat sexuální partnery, jaké chtějí, že tam je takový jako volný přístup k sexu a ženy mají schopnost nebo rodí i bezbolestně do oceánu. People writing about the matrilineal Masao of China were also struck by the fact that the women gave birth without pain. A i antropologové, kteří psali o Masao, where are they based? Between China and Tibet. Aha, mezi Čínou a Tibetem, tak taky vlastně psali o tom, že rodí bezbolestně. And so with that understanding, it's interesting to think again about how do women perceive themselves in a patriarchal society. Takže určitě stojí za to se zamyslet nad tím, jak se ženy v patriarchálních společnostech, jak o sobě smýšlejí, jak my o sobě smýšlíme. Já, jak o sobě smýšlím, já. When you understand that it doesn't have to be painful, you can look with new eyes at this
part of Genesis. Takže když rozumím tomu, že to nemusí bolet, tak jsou takže pojďme se podívat na tuhle část v Genesis. Because again, what we know from anthropology is that in the area of the Middle Eastern Basin, before the establishment of this patrilineal religion, protože víme, že ve Středním východě, než se etablovala tato patrilineární struktura, people worshipped the goddess. Lidé uctívali bohyni. And there was universal iconography. Byl velkou bohyni a byla univerzální ikonografie, to znamená obrazový materiál. Involving a tree of life or a tree of knowledge. Že tam je strom života nebo strom vědění. Involving the snake. A tam samozřejmě důležité figuruje had. And within those cultures, a v těchto kulturách, it was often the role of the priestess to eat from the tree of knowledge or talk to the snake. To byla většinou úloha kněžky, která měla mluvit s hadem, aby došla k nějakým změněným stavům vědomí a napojila se vlastně na Boha. Že skrze hada mluvila s Bohem. And so, understanding that, then you can see that what happens in Genesis is that woman is described to do what she had been doing for thousands of years. Eat from the tree of life and talk to her friend the snake. Takže vlastně v Genesis my vidíme, že žena praktikovala to, na co byla zvyklá po tisíce let, a to, že jedla ze stromu poznání a hovořila s kamarádem hadem. I think one more thing I should mention is that anytime a culture switched from matrilineal to patrilineal, this is the moment when it would invent two things: virginity. Takže v momentě, kdy kultura přepne z matrilineární k patrilineární struktuře, takže tam se objeví dva faktory se objeví. First, when a society creates and enforces patrilineal, it becomes very concerned with knowing whose baby is that. První zájem je vědět, čí je to dítě, kdo je otec. Because the man wants to make sure only his son gets the stuff. Protože ten muž se chce ujistit, že to je pouze jeho syn, kdo zdědí jeho majetek. And so this is when it became a crime for a woman to have sex with somebody other than her husband. A to je, když se vlastně stalo kriminální, když to byl zločin, že žena měla sex s někým jiným než daným mužem, který by měl dědit. And so with that in mind, it's interesting to consider how God comes down, and the first thing he says to the woman when she does what she's always done is 2 curses on childbirth. A když v momentě, kdy se dostane ke slovu tento mužský Bůh, tak už sežene 2 kletby na tu ženu, které se týkají porodu. I will greatly increase your pain in childbearing. Že jí prostě porod bude, v bolestech rodití budeš. This is interesting because it points back at a time when maybe it hurt less. A tady tohle je vlastně ukazatel toho, jak ta žena znamená méně. And then he makes it clear. And you'll bring forth your children with pain, not with honor, not with pleasure, with pain. Tak a to jsem říká i, že v bolesti rodití budeš, tady tohle stojí, že velice navýší její bolesti. To první bylo, že velice navýší její bolesti při porodu. A to druhé zase, že v bolestech rodití budeš a pak, že muž nad tebou bude vládnout a ty mu budeš muset být poslušná a se mu podvolíš. And then his second point, and your desire, meaning your sexuality, will belong to your husband and he will rule over you. A kromě toho, že on na tebe bude vládnout, tak vlastně tvoje touha, to znamená i jako sexuální záležitosti, budou jeho majetek, vlastnictví, ty mu budeš patřit. Until 100 years to 150 years ago, when we had anthropology, many women would not have known that it could be any other way. Ještě před 100 až 150 lety na základě antropologických výzkumů víme, že ženy ani je nenapadlo si myslet, že by to mohlo být jinak. All the Abrahamic religions, Judaism, Christianity, Islam, sell this as a natural order. Všechna ta abrahamovská náboženství, křesťanství, židovství a islám, judeo-křesťanská náboženství, jasně, tak tady to tak mají. Woman is to man as man is to God. Že žena se má chovat, žena je vůči muži, jako muž je vůči Bohu. Slave is to master as wife is to husband. Otrok je ke svému majiteli, jako žena k muži. Obey Nebo žena je k muži jako
otrok je ke svému majiteli, ke svému pánu. Obey and submit, obey and submit. Poslouchej a podřiď se, podvol se, podřiď se. This has been the construction of the female. Toto je vlastně, jsou základní faktory v konstruování toho ženství. And so consider the fact that obstetrics was developed. A tam je důležité, abyste si uvědomili, že porodnictví vzniklo On the bodies of patients na tělech žen, who were not citizens and had no rights and had no voice. Které nebyly považovány za občanky a neměly žádná práva ani hlas. And that describes all women under patriarchy until pretty recently. A to vlastně popisuje všechny ženy v patriarchátu až do relativně nedávné doby. And it especially describes enslaved women. A to zvláště je charakteristické pro otrokyně. Understand that the obstetrics practiced here was exported out of the United States. The obstetrics practiced here was exported out of the United States. Jo, že tady tyto porodnické praktiky byly exportovány to the United States or out of. Byly exportovány ze Spojených států. And American obstetrics was developed on the bodies of enslaved women. Takže vlastně i americké porodnictví vzniklo na tělech žen, otrokyň, které o sobě nemohly rozhodovat a neměly žádná práva. That guy is credited as the father of obstetrics. Tam ten typek, se o něm říká, že je pokládán za otce amerického porodnictví. And he developed his practices on enslaved women who had no right to speak and who were assumed to not feel pain. A on vlastně se cvičil na tělech žen, otrokyň, které neměly žádná práva, žádný hlas a předpokládalo se, že nemůžou cítit bolest, necítí bolest. So as you consider and observe the cultural expectation that obstetrics or medical midwifery has about birthing patients. Takže když se podíváte na ty kulturní předpoklady, které jsou v základech toho porodnictví o ženách, které to porodnictví má o ženách a jsou v jeho základech. Consider how it came to expect that the birthing patient will be obedient, submissive and passive. Takže vlastně nás nemůže potom překvapit, že ta očekávání, která od těch pacientek, že někdo bude trpělivý, že jo, budeme mít, takže jsou, že budou poslušné, že se podřídí a budou pasivní. Because there's never been a moment when obstetrics as a profession or a scientific field. Takže protože nikdy vlastně nenastal moment pro porodnictví jakožto vědní pole, vědní disciplínu. It's never paused to reflect on the fact that nedalo si nikdy jako tu chvíli, že by se jako zastavilo a trošku zapřemýšlelo. That all of its practices were developed with the assumption that this person has no rights and no voice. Že vlastně ty praktiky toho pole byly vyvinuty na ženách, které neměly žádný hlas, žádná práva, žádnou možnost se o sobě rozhodovat. So there's never been a moment when obstetrics has said, now that we see women as human beings, what do we have to update? Takže tam jako nebyl ten moment, že by si jako to v porodním poli, že by si řekli, tak teďka, když už máme ty ženy, které mají nějaká lidská práva, tak jako co to pro nás mění? Another passage from Maite Ornos Rodriguez. Tady jako další pasáž od té vrchní soudkyně Maite Ornos Rodriguez z Puerto Rica 2022. Pulls back the frame of obstetric violence to look at it from the most meta-institutional perspective. Která se vlastně dívá na ten případ toho porodnického násilí z meta-institucionální perspektivy. And it ties to the question, what is the price that women have to pay to access medical technology in the hospital setting? A je tam otázka, která tam padne, jaká je cena, kterou ženy musí zaplatit za to, že se dostanou nebo je jim k dispozici bezpečí nebo dojem bezpečí v institucionálním medicínském kontextu. To ask women to sign their rights away at the door when they sign the intake form is to appropriate women's bodies and reproductive processes.
V momentě, kdy ženy podepíšou ten vstupní formulář, tak jako kdyby se vzdali všech svých práv. A je to vlastně i to, že ta nemocnice si přivlastňuje ta těla žen a jejich reprodukční procesy nebo reprodukční schopnosti. And that plays out with hierarchical, dehumanizing treatment that treats the woman like she's somehow below her providers. And could you please repeat it? A to vstupuje do hry společně s hierarchickým, dehumanizujícím nebo taky objektifikujícím zacházením. It plays out with the abuse of medicalization. To vstupuje do hry společně se zneužíváním vyplývajícím z procesu medikalizace. And the pathologization of natural processes. A patologizace přirozených procesů. And it prevents women from being able to make free choices about their bodies and their sexuality. A to vlastně brání ženám všechno to dohromady, brání ženám v tom se svobodně rozhodovat o svém těle a o svých reprodukčních procesech. In sum, what is obstetric violence? Takže zase, kdybychom se měli pozastavit nad tím, jak bychom definovali porodnické násilí, it's the accumulation of elements and behaviors that devalue and delegitimize the process of reproduction in women. Takže to vlastně akumulace různých elementů a druhů chování, které berou hodnotu a delegitimizují proces reprodukce žen. And that goes all the way back to the Old Testament. A to jde celou cestu až k tomu starému zákonu. Such that indeed I learned that up until 3 years ago, up until 3 years ago, až do doby před 3 lety, the website for the Czech OB/GYN Society, ta společnost, jak se jmenuje? Česká společnost, gynekologická společnost, děkuji, já už jsem vypínal. Česká gynekologická společnost měla nad svými dveřmi a na svém webu. Had that quote on its homepage. Tady tenhle, co jsme tady měli, že bolestí roditi budeš a velice zvětší bolesti tvé. Tak. Super, ne? And so, jdete na web se poučit o tom, si vzít nějaké rady ohledně toho, jak byste se měla chovat v těhotenství a v porodu a tam vás přivítá tady tento citát. To potěší určitě velice. And so every maternal health system has a decision to make about whether it is going to respect the human rights of birthing women. Takže vlastně každý ten systém, který poskytuje péči těhotným a rodičkám, se může rozhodnout, jestli bude respektovat jejich práva nebo ne. And every individual doctor, nurse and midwife has to make that decision for themselves. A každý gynekolog, porodník, porodní asistentka a sestra zdravotní se musí rozhodnout, musí toto rozhodnutí udělat. And so ask yourself, if it feels difficult to do that, what are the forces within your system that make it difficult? A když vlastně to rozhodnutí jako budete vykonávat a jste v tom procesu rozhodovacím, takže je dobré vzít na vědomí, co jsou vlastně ty síly, které vám brání třeba v tom udělat to rozhodnutí jako správně. It can be everything from the pressure that you experience from your own colleagues. Může to být nátlak, který cítíte od svých vlastních kolegů. To exhaustion from stress or service. Taky až po vyčerpání z toho poskytování služeb. And we can recognize all kinds of system dysfunctions that lead to the abuse of women. A bereme v úvahu samozřejmě všechna možná systémové dysfunkce, které potom nás vedou k tomu, že my prostě se nechováme tak, jak bychom měli. But what happens if we stop using those things as an excuse for violating women's rights? A co se stane, když my vlastně přestaneme brát všechny tady tyhle faktory jako omluvu, ospravedlnění pro to, že vlastně disrespektujeme práva žen? Because that's usually what happens now. They say, well, we've got all these problems in the system, so therefore we have to give them C-sections they don't need. We have to do this or that. Protože oni to vlastně často říkají, že my tady kvůli těmto různým dysfunkcím systémovým, tak my musíme použít císařský řez. But if you're committed to supporting human rights and you know that human rights are inviolable, ale pokud vy opravdu jste zavázáni tomu, že budete respektovat lidská práva a to je pro vás nepřekročitelné,
then when you look at those system dysfunctions, you have to draw a different conclusion other than, therefore we're going to violate her rights. A takže vy potom, pokud vidíte všechny ty systémové dysfunkce, ale na základě toho vašeho rozhodnutí, to vás vede k jinému rozhodnutí, nebo ten proces rozhodovací má pro vás jiný výsledek, než to, že budete disrespektovat lidská práva žen. And that leads you to, well, how can we solve this dysfunction so we can support their rights? A to vás vede vlastně k takovému přístupu, k zaujetí takového přístupu, že vy si řeknete, jak můžeme vyřešit tady tyto systémové nedostatky, abychom mohli respektovat ta lidská práva žen. Because as long as we say, therefore we're going to violate their rights, then the women pay the price for that dysfunction. Protože pokud vlastně se to nezmění, tak vždycky to budou ženy, které budou jako platit za ty systémové dysfunkce. In short, the provider's responsibility for what they're supposed to do in a birth ends where the patient rights begin. Ta práva, is it the rights of the provider, care providers? Odpovědnost toho poskytovatele péče končí tam, kde začínají práva pacientek, pacientů nebo klientek. And with the patient's right to make the decision about their care, the patient has responsibility for that decision. With the right to make the decisions about my care comes responsibility for the decision. Se rozhodnout, just slowly. We're almost, this is the yeah, last I know. S tím právem se pojí i odpovědnost. Thank you so much. S tím, It's hard work. slowly, can you please say it again? With the right to make the decision? S tím právem na to rozhodnutí, ano. Comes responsibility. Přichází odpovědnost. The providers must be legally protected Ti to support poskytovatelé their patients' decisions. péče musí mít nějakou právní ochranu, aby mohli ochraňovat ta práva a držet ta práva těch svých pacientů, pacientek. Mammals need to feel safe to give birth. Aby savci mohli porodit, musí se cítit v bezpečí. And how can the birthing mammal feel safe if the people around her don't? A když, jak má ten savec teda porodit, když se necítí v bezpečí a ani ti lidé, kteří jsou kolem něj, se necítí v bezpečí? For the birth room to be safe, really safe, everybody in it needs to feel safe. A aby se v porodní místnosti dobře rodilo, tak se v ní všichni musí cítit bezpečně. So ask yourself, what would your system look like if it were truly safe for everybody? Takže můžete se zkusit sebe zeptat, jak by náš porodnický systém vypadal, kdyby se v něm všichni cítili v bezpečí. And not just safe in terms of short-term perinatal mortality. A v bezpečí nejenom z hlediska těch krátkodobých důsledků té poskytované péče, but safe in terms of the long-term and short-term well-being of the mother, the baby, the future pregnancies, and the provider team. Ale i z hlediska vlastně těch střednědobých i krátkodobých a dlouhodobých důsledků, které vyplývají pro to, jak se žena bude rozhodovat v dalších těhotenstvích, ohledně dalších porodů, a pro zdraví toho dítěte, zdraví té ženy a vůbec i ohledně toho bezpečí toho porodnického personálu. The realization of human rights always requires us to use our imagination to imagine a world we don't yet see. Abychom vlastně byli schopni jako nějakých změn, tak si vždycky musíme, i to vyžaduje nějakou naší představivost a představit si, jaký by ten svět byl, kdyby už to bylo v tom, co my se snažíme teprve udělat. So I encourage you to imagine what that system would look like. Takže já vás vlastně vyzývám k tomu, abyste si představili, jak by takový systém vypadal, kde se všichni poskytovatelé péče, i rodící ženy, i vlastně ty děti rodící se byli v bezpečí. And be aware of the gap between where it should be and where it is now. A taky si uvědomujete tu propast, která vlastně dělí nás odděluje od toho stavu, kde bychom chtěli být a kde jsme teď. Then each of you can lead the system toward that ideal where human rights are respected. A vlastně každý z vás můžete systém vést k nějakému ideálu, kterého se snažíme v ideálním případě dosáhnout, kde ten ideál teda je takový, že ta práva jsou respektována. But doing that requires that all women, including female providers, know their worth and step into their voice. A toho obnáší i to, že všechny ženy, nebo ty ženy v tom systému znají svou hodnotu a umí se sami za sebe postavit a taky znají svá práva. Good luck. Good luck. Tak ať vám to jde dobře. Well done.